Vítáme vás u středečního novinkového souhrnu. Slyšíte správně, žádný pátek se nekoná. Máme středu. prvního třetí. Malinko to asi nesouvisí s kalendářem, tak jako vidíte před sebou. Já no, tady takový ale... kalendářní problém taky budu mít, takže středa jo. prvního třetí mi zní jako vlastně docela logicky, protože 1.3. prvního třetí okolností bylo i ve čtvrtek pro řadu hráčů. Ano, to se dostane, přesně tak, přechodné roky. Takže uh, chci tím naznačit, že že toho se prostě událo opravdu hodně. A jsou to věci, které. Některé z těch věcí, které pro nás máme, jsou jako zásadní, ale jsou třeba ze středečního večera nebo, nebo z průběhu čtvrtka, teprve začátku dne čtvrtka, ani nejsou na prvním místě, ale za normálních hmm. okolností by byly na prvním místě a věnovali bychom jim prostě celý úvodní take, ale i takové věci se museli posunout níž a níž, ještě kvůli nějakým jiným záležitostem. Pak no, propouštění, pak zase propouštění. Přesně. Já jsem minule ptal, Rušení fakt to propouštění studií. někoho zajímá? Jo, no, jo, Spoustu. podle naší čtenosti pořád. A teda teď to bylo, a pak přesně to prodávání a údajný prodávání studií a zbavování se studií. Fakt, jako v posledních dnech a týdnech jsme to tady měli často, ale možná nikdy v takové koncentraci, tak jako právě ve dnešním středečním pátečním souhrnu. Dobrá, no tak uh, pojďme na to. První zpráva bude o takovém jako odchodu uh, nějakých vývojářů z nějakého studia, ale uh, říkat nějaký, to bych to, bych to podcenil. Tak uh, pojďme na tu zásadní první zprávu. Zamáčněte slzu dojetí. Studio Beat Games opouští jeho zbývající zakladatele a autoři Beat Saberu. Jan Ilavský a Vladimír Hinchard tuto tu zprávu publikovali krátce po sobě na sociální síti Twitter. Třetí zakladatel studia, hudebník Jaroslav Beck opustil Beat Games už loni v květnu, jak si určitě vzpomínáte. Jan Ilavský dosud působil jako creative director ve studiu, posledních šest let označil v jednom z příspěvků na Twitteru, který v sérii publikoval za úžasnou jízdu a vzpomíná, když jsem vytvořil první prototyp Beat Saberu, myslel jsem si, že to bude jen další malý solový projekt, podobný některým hrám, který jsem vytvořil předtím. Nakonec to ale, jak všichni dobře víme, dopadlo úplně jinak. Přidal se k němu Vlado, později Jaroslav a samozřejmě i další vývojáři a kolegové. Začalo být jasné, že to nebude jen další malá hra, vrací se v čase. Na začátku pro něj, jak sám říká, dneska nebylo snadné vzdát se kontroly nad úplně každým aspektem hry i jejího marketingu. To je něco, co připouštíš sám Jan, ale nakonec. Uh... Je to něco, na co se musel povzníst, dokázal to a nyní po několika letech sám může prohlásit, že týmu Beat Games plně důvěřuje. Jan Ilavský připomíná, že vydali několik hudebních balíčků během těch uplynulých let, přidali další funkce, pochopitelně rozšířili, doplním já, Beat Saber na další platformy. Budoucnost proto podle ní vypadá ještě zajímavější. Stále mám pocit, že Beat Saber je teprve na začátku, věří Jan Ilavský. Sám by podle svých slov se rád vrátil ke svým kořenům a teďka pracoval na nových inovativních hrách. Herní průmysl je podle něj náročný odvětví a nemůže být proto vděčnější za všechny zkušenosti, který během uplynulých let nazbíral a úžasný lidi, který potkal. Vladimír Hrinčár byl stručnější, vyjádřil se taky na Twitteru, jak už zaznělo na začátku, jenom uvedl, že končí, ve studiu Beat Games a tady dosud zastával pozici šéfa týmu, poděkoval všem kolegům za úžasné věci, které pro Beat Saber dělají a popřál hře všechno nejlepší. Závěrem týhle krátký, ale důležitý zprávy, jenom doplním, že Facebook koupil společnost nebo studio Beat Games v roce 2019 a ano, jedná se o mimořádně úspěšný titul, díky němu jsou zase české hry a český výváři a slovenský výváři samozřejmě, nebo výváři ze střední Evropy slavnější po celém světě. Souhlas. Dobrá, tak pojďme k tomu, co se dělo včera večer nebo v podvečer, chcete-li. Přenášeli jsme pro vás pořád nebo přenos Naked Connect, další vysílání této společnosti, která nevydává jenom hry, ale zaměřuje se třeba i ve svým portfoliu na hardware. No a my jsme tu prezentaci, protože jsme věděli, že bude trvat kolem půl hodinky. Chtěli pro vás streamovat. Věděli jsme, že se tam objeví informace o hrách, které už známe, který se třeba těší na své vydání, nějaké updaty, ale zároveň taky bylo potvrzeno, že dojde i k nějakému novému oznámení nebo k novým oznámením k nějakým představení nových her. No a my teďka vybíráme to nejzajímavější. Samozřejmě kompletní článek se souhrnem toho, co se odehrávalo na Nikon Connect, najdete u nás na webu. Je tam logicky i možnost podívat se na ten náš přenos ze záznamu. Vybíráme tedy ty hry, nebude to úplně nějaký jako vyčerpávající povídání, přesto já začnu hrou Greedfall 2 s podtitulem Dying World. To je hra samozřejmě od studia Spiders, navazující na tu jedničku. Oznámená byla už v roce 2022, 18. května už to budou skoro, čtyři, uh, skoro dva roky. Uh, už v té době, když teda byla oznámená, tak výváři uh, ze Spiders uh, potvrzovali, že se chtějí znovu zaměřit na příběh, na ty příběhové volby, uh, že chtějí dát hráčům nějaký nový prvky v hratelnosti v porovnání s tou, s tou jedničkou, možná trochu taktičtější pojetí těch soubojů. A už tehdy mluvili o tom, že to bude mít trošku jinou náladu, uh, protože hrdinou uh, či hrdinkou tohohle z toho uh, příběhu Grid 2 bude původní obyvatel ostrova uh, Tyr uh, Freddy. Který ale bude proti svý zavlečený na kontinent gesein a tady si budeme muset vybojovat svobodu pro sebe i pro svůj uh, lid. My jsme včera viděli nový trailer. Uh, ten trailer neukazoval žádný záběr z hraní. Byl to hmm. cinematic trailer, chcete-li, prostě je filmově hladěný trailer. Viděli jsme tam uh, hlavní hrdinku, ale vy si budete moci vytvořit i muže, nicméně pro potřeby tohohle toho videa to byla žena. No a viděli jsme několik hezkých bojových sekvencí, spíš to video podle mě mělo sloužit jako uh, ukázání určité atmosféry nebo nálady, uh, v jaký se bude Greedfall 2 odehrávat. Byl tam vidět i vlastně problesk na jednoho z minibosů nebo bosů uh, na tom bojišti, takže samozřejmě ta magie bude hrát taky důležitou roli stále. No a to nejpodstatnější, řekl bych, uh, z té ukázky včerejší, to přišlo až na konci, protože jsme se dozvěděli, že hra vyjde v létě. A teď to musím upřesňovat. Hra vyjde v létě na Steamu, aby to může říct, ale teď smíří na PlayStation 5 a na Xbox Series. A s tím se právě pojí informace, která nás možná trošku zaskočila, protože hra skutečně vyjde v létě na Steamu, ale v Early Accessu. A na konzolích, na PS5 a na Xboxu Series, tam bude dispozici poté, až se to na Steamu celý odladí a až to projde tou fází toho Early Accessu. Nevíme, jak dlouho ta hra v tom Early Accessu mm. má, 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 být, nebo jak to výváři plánují. Nevíme tudíž vlastně, v jaký podobě na ten, na ten Steam v tom Early Accessu dorazí, co všechno bude obsahovat je to trochu zvláštní, já vlastně jsem čekal, že to bude jako full release, ne třeba nutně v létě, že to bude třeba až na podzim nebo něco takového, ale že to výváři budou mít hotový, tak jsem takový trochu rozpačitý z toho, ale musím říct, že ta jednička byla určitě překvapením v tom pozitivním slova smyslu, velmi dobrá dvouáčková záležitost a ta dvojka má podobné ambice a mohlo by to dopadnout, pokud tedy ten Erlax se spoběží dobře. Já tu mám velice podobný případ, ačkoliv není řeč o nějakým historickým fantazi nebo fantazi šmanecnutým Historii. Podíváme se na titul Terminator Survivors Terminator. To je hra, která byla asi nejvíc očekávaná v souvislosti s touhle akcí. Naken se nijak netajil tím, že Terminátora konečně blíž představí, navzdory tomu, že už víme vlastně docela dlouho, že Nejkon na nějakém Terminátoru vypracuje, tentokrát v jednom ze svých first-party studií, konkrétně studio, který sídlí v italském Milánu. Teď jsme se dočkali detailnějšího pohledu, přece jenom o něco málo víc informací, protože dosud jsme věděli opravdu jenom to nejzákladnější. Ale překvapilo mě, jak po asi roce, roce a půl málo těch informací nakonec bylo a že jsme se museli bohužel spokojit jenom uh, s videem předrendrovaným, zase takovým cinematic trailerem, a ne přímo ukázkou ze hry. Navzdory tomu, že i v tomto případě se ten titul poměrně blíží, ale i tady s tím vydáním je to podobný jako v případě Great dvojky. 2. Na začátek připadnu to nejzákladnější, ten jak už se dřív mluvilo, vydáme se do otevřeného světa, je to survival titul, čeká. Na nás nový příběh, který samozřejmě vychází z té známé ságy a budeme hrát za jednoho ze skupiny přeživších. Hra nabízí kooperaci, ale autoři slibují, že bude možný jí hrát taky solo. Podobně jako v případě Greedfallu, proto jsem na to narážel, i Terminátor Survivors dorazí nejdřív Early Accessu na PC, konkrétně na Steam. Tady známe už přesný datum, bude to 24. října letošního roku. Na PlayStation 5 a Xbox Series se pak Terminátor dostane někdy později. Autoři pochopitelně neslibují ani to, že by to mělo být ještě v letošním roce. Neviděli jsme hru pořádně v akci, dověděli jsme se několik málo dalších střípků, že například budeme moci vylepšovat, stavě spravovat svoji vlastní základnu, že se budeme vydávat do toho světa, že navazuje vlastně tenhle ten titul na první dva filmy s Terminátorem, že se vlastně vydáme jen několik málo let do toho světa po událostech toho soudního dne, takže pro ty samotný přeživší, kteří se vyhrabou od někud z úkrytu, má být ten svět vlastně nový, neproskoumaný. Zdá se, že samotná ta existence Skynetu a toho, co se přesně na ten judgment day stala, bude pro ty přeživší na začátku jako tajemstvím nebo hmm. dočasně, přestože my jako hráči to víme a že se vlastně budou muset teprve seznámit s tou novou realitou, tomu, čemu vlastně všemu budou čelit i konec konců samozřejmě těm terminátorům. Budeme používat Nablízko, na blízko, na dálku, ale autoři říkají, že k úspěchu povedou i nějaký strategičtější momenty, kdy před otevřenou konfrontací dáme přednost plížení. Hra by nás měla zavíst přibližně do roku 2009, myslím, to jsem si tady nepoznamenal, za to se omlouvám, ale prostě do vzdálené budoucnosti, která se již stala naší minulostí, ale to pochopitelně vychází z toho, že se teda navazuje na Terminátora dvojku. Jasně. Uvidíme, jaký to bude, myslím, že zavládlo minimálně v našem chatu drobný zklamání, a co jsem tak koukal na internetu, nechci říct jako, že si to hráči představovali jinak, ale je to možná trošku rozpačitější přijetí, než by si nejklidná asi zejména po úspěchu do Robocopa přál. Dobře, tak pojďme dál, pojďme k hře, která teda je úplně nová, bylo to jedno z těch nových oznámení, hra jmenuje se Dragonkin The Banished. vzniká ve studiu Eco Software, je to nový akční RPGčko a RPGčko, známe i datum vydání, no spíš termín vydání, je to únor 2025, <laughs> příštím roce, nicméně teďka se nám teda ta hra představila v docela pěkným videu a je to ještě doplněný nějakýma informacemi. Jak se mi sledujete, je to fantasy RPGčko, no fantasy akční RPGčko, tenhle ten svět, ve kterém se budeme pohybovat zničili draci, způsobili příchod zlejch monster a my se vydáváme na lov těchto monster, ale zároveň taky čtyř bájných prastarých draků, kteří jsou vlastně neustále tou hrozbou toho, že se budou dít tyhle ty špatné a zlé věci. Co se týče těch hrdinů, tak vy si budete moci vybrat jednoho ze čtyř, to jsou v podstatě klásy třídy hrdinů, budete mít na výběr Barbara, čarodějnici, rytíře a lučišníka. Všichni jsou odlišní, jak byste asi dokázali už nějak odhadnout sami, mají různé schopnosti, různé dovednosti a raze jiný způsob nebo odlišný způsob boje. Taky ovládají různé živly, takže barbar ovládá led, čardenice, vodu a elektřinu, rytíř oheň a lučišník jedy nebo vzduch. Jed není úplně element, nutno říct, ale samozřejmě tyhle ty rysy je definujou a ovlivňují i způsob, jakým to budete hrát. Výváři se zaměřují na specifický nebo specifický, takový speciální systém pro rozvoj té vaší postavy. Logicky opírají se o celou řadu jiných action RPG, kteří to taky jako ve smyslu těch skillů a odemykání zpracovávají tak, aby to bylo pro hráče zajímavý, takže tady slibujou, že to prostě bude jako plastický a že opravdu hraní za každou z těch postav bude, bude odlišný. Zároveň budeš mít tu volnost v tom, že si budeš moci ty skilly rezetovat v průběhu té hry a nahodit zase znova, tak aby si to mohl osvěžit a podobně. Čili je to takový jako uh, už standardní atribut těch akčních RPG -čech, moderních, ale vyváří to logicky potrhu jako něco, co by mělo tady být a měli byste s tím Mít šanci počítat. Zároveň taky se můžete těšit na velký svět, říkají výváři, který bude reagovat na vaše činy. A bude velmi interaktivní, zatím bez nějakých konkrétních detailů. Budete se vracet do města, to bude vaše základna, odkud na ty jednotlivé mise a dobrodružství budete vyrážet třeba i samozřejmě na delší dobu, nebudete se vracet vždycky, ale to město byste měli mít možnost nebo spíš šanci ovlivnit ve smyslu dalšího vývoje, budování toho města a zároveň to město by vám mělo být prospěšný skrz služby, které se vám nabídnou, co by hrdinou tohoto světa. Čili to zní docela fajn. Budete moci solo, takže bez kohokoliv, ale zároveň taky v kooperaci, až teda ve čtyřech hráčích, aby to odpovídalo těm klásám. Nebudete muset hrát jenom s přáteli, ale bude tam i vlastně random selektor vašich spoluhráčů, aby se prostě připojíte k nějaké skupině nebo se automaticky vytvoří a hrajete s nějakýma náhodákama. Zde někdy teďka mluvil o titulu, který si prošel svým představením, oznámením na této akci. Konec konců nejkonce se tím, že bude ukazovat vedle těch už známých, nevydaných her i něco úplně nového, ale přesto nic si nenamlouvejme. Právě už zmíněný Greedfall, Terminátor patřil mezi ty nejočekávanější tituly. A pak to byla ještě jedna hra, na kterou se velice čekalo, a to byly závody Test Drive Unlimited Solar Crown. No a když se objevilo logo Studia KT Racing, tak jsme nebyli na pochybách, že konečně uvidíme nový Test Drive, dozvíme se datum vydání, spatříme čerstvý záběry, najednou objevila se silueta nějakého sportovního vozu, porši, takový jako vágní přesně, děť. titulky, prostě jako že závod vyhrát, já nevím, jste tým součást, jste se jak co se z toho vykloubí. Teď se tam začal rýsovat nějaký nápis a pak se tam objevil nápis titulek Endurance Motorsport Series. To bylo okamžik, kdy nám došlo, že se nejedná jenom o název třeba nějaký závodní série v rámci Test Drive, ale kde nám došlo, že sledujeme vlastně představení, odhalení úplně nové hry, že se jedná o nový čerstvý oznámení, další závodní hru od KT Racing, což musím říct, že jsem vůbec nečekal, protože jsem naopak byl docela rád, když Kyloton přestal pracovat na těch ostatních sériích, ne protože bych mu to nepřál, ale jsem si říkal, a ah, tak teďka se dostane test driveu konečně plný pozornosti, nebude výváření nic rozptylovat, protože je jasný, že to je velký, náročný projekt, nejnáročnější v jejich historii, to ostatně oni sami říkají. Takže jsem nebyl připraven na to, že KT Racing, zatímco ještě nemá dokončený test drive, za chvíličku o tom bude řeč, takže by začal pracovat na něco něčem novým. Ale je to tak, Endurance Motorsport Series jsou nový závody, který míří na PC, PS5 a Xbox Series. Jedná se, jak už název napovídá, o vytrvalostní závody. Vývojáři slibujou, že budeme nejen řídit auto jako pilot, ale že budeme stejně důležitou roli zastávat co by manažer týmu. Budeme řídit celou tu stáj. Vývojáři slibujou jedinečný systém, který propojí tyhle ty dva světy, které jsou samozřejmě úzce spojený i ve skutečnosti. Uh, lákají nás na to, že bude nutný dokonale skoordinovat tyhle ty dvě role. Můžeme se těšit na vozy různých tříd jako LMP2, GT, jinak hru pohání opět KT Engine, kdybyste se chtěli zeptat, vlastní technologie vývojářů, nikoli třeba Unreal Engine, jinak tým láká na věrnou reprodukci slavných tratí, když nezmiňuje žádný konkrétní okruhy. A ano, samozřejmě je to zajímavá náhoda, že na takovémhle titulu pracují právě ve chvíli, kdy vstupuje na trh zase v Early Access verzi Le Mans Ultimate, hra, která měla původně vít už loni v plné verzi, nakonec vyšla až let to v Access verzi, což teda fanoušky trochu roztrpčilo. Teď je tady další potenciální želízko v ohni, který můžete vyhlížet. Neviděli jsme vůbec nic ze hry, jenom teaser, prostě, který neukazuje hru jako takovou. Obrázky na Steam stránce zase jsou jenom z toho teaseru. Nic moc navíc tam nejde najít. Profil v češtině, to je pěkný, ale je to takový velice vágní popisek, ze kterého jsem vám tady vytáhnul pár těch bodů. To zbytek, to je taková ta tako hezká omáčka o rychlosti dramatech a tak. Hmm. No tak pojďme tedy k Test Drive Unlimited Soul Crown. Um, ten důvod, proč o tom mluvím až teď, je ten, že jsem tomu věnoval samostatný článek na webu, vzhledem k tomu, že na rámec té ukázky včerejší ještě vyšel takový jako vývojářský update, nějaký informace, takže máme to na konci, ale vlastně patří to pořád k tomu asi nejlepšímu, co jsme tam viděli. Jak už říkal Jirka, na Test Drive Unlimited Solar Crown pracuje studio KT Racing, to oznámení to už je roky dozadu a skutečně tím začnu, čekali jsme na tom vydání, čekali jsme na tom uvedení, někdy na konci se rozsvítit, ale pořád se tak nestalo a z toho textu, který vyváří následně Zveřejnili, tak je. Patrný, nebo minimálně v náznaku přichází, že ten to datum ještě jako není na dosah, že to není něco jenom jako, že by nás tady hmm. uh, trochu tahali za a pak nám to stejně v dubnu poslali. Ne. Já bych řekl, že jako léto podzim, uh, tak nějak to cítím. No a pojďme teda na to, uh, proč si to myslím. Uh, já začnu to ukázkou samozřejmě nejdřív to video, který které sledujete, nevypadalo vůbec špatně. Uh, jmenuje se to video, jmenuje The Explorer. Uh, je zaměřený vlastně na další, uh, řekněme už třetí formu toho, jak budete nasávat zážitek ze test driveu Unlimited Solar Crown, po videích, které vycházely už dřív na kanále Nakenu nebo této hry, tak to vlastně navazuje na styl nebo herní styl The Cruiser, což si vyváří světlou nebo jako to překládají tak, jako že seš ten, kdo prostě jezdí po těch ulicích bez cíle a kochá se Hongkongem, kochá se tou možností jednoduše jezdit a navazuje to na The Racer, na závodníka, protože samozřejmě závodit se v téhle hře bude. Čili Explorer to je nějaká třetí vrstva, jsou to offroadový vlastně dobrodružství, který si píšeš ty sám, de facto tím, že si jedeš ty silnice a vyjedeš mimo ní. Výváři se samozřejmě snaží motivovat hráče k tomu, aby ten offroad jako teda prováděl, takže slibujou, že když budeš jezdit po té krajině, tak máš šanci najít celou řadu speciálních předmětů, vlastně oni říkají jako sběratelských, mají být až 300 nebo kolem 300, jsou to prostě solar coiny, ty peníze v té hře, body reputace pro tebe samotného, body vlivu pro klan, do kterého se připojíš, ale taky různý speciální objekty a viděli jsme v tomto videu i takovou jako minihru s hledáním nějakých starých aut nebo nějakých vraků. Trochu to připomíná tu Forzu, ale mechanismus je malinko jinačí. Vy se tímhle způsobem nacházením nějakých aut v té přírodě budete moci ve finále postavit dvě speciální auta, protože na těchto místech, kde to auto objevíte, a tady to byl nějaký Volkswagen Broke, tuším, hmm. bílej, tak jste nenašli Volkswagen Broke, ale našli jste nějaký jako části a vy musíte zezbírat konkrétní počet částí aut a z nich pak si budete moci nechat teda postavit to další speciální. Když jsme u těch aut, tak v té ukázce se proháněla trojice vozů, byl to Ford Raptor F-150, byla to Lancia Delta Integrale a byl, byl to Porsche Taycan Turbo S Cross Turismo. To byla trojice těch aut, které tam jezdili a samozřejmě těch aut bude, bude víc. No a pak tedy se výváři dostali k tomu bližšímu postupu, takže nejdřív postupu těch prací, samozřejmě myslím, nejdřív vlastně v tom článku zveřejněném třeba na Steamu v těch updatech, tak řekli, že ta ukázka sice do velké míry už ukazovala to, jak ta hra bude vypadat, ale že v ní po grafické stránce chyběly nějaké prvky, které v tuhle chvíli ještě nejsou odladěné a proto v tom buildu nebyly, lomeno nebyly zapnutý a proto nejsou tedy vidět v tom videu. Konkrétně říkají, že třeba absolutně chyběly částicové efekty v tom videu. Říkají třeba prach, nebo když se třeba rozstříkne roztřískne, oh, roztřískne, voda, když mm -hmm. projedeš nějakou kaluží, že tam teďka nebylo, z toho důvodu. Že to optimalizují uh, ve smyslu výkonu. Je to opravdu jako náročný na výkon. A říkají, že ačkoliv ten KT engine, na kterém to běží, stejně jako hmm. tam poběží, ta tebou zmiňovaná nová závodní hra ačkoliv to zvládne, a zvládlo to třeba ve VRCčkách, tak uh, to byly prostě uzavřený RZ, uh, relativně malý prostor, moc tam toho nevypočítávalo. Tady výváři prostě říkají, že jim doslova tři roky trvalo, než udělali jedna ku jedný Hongkong a mají tu mapu prostě otevřenou, celou, velkou, uh, hmm. do určité míry načtenou a prostě ten výkon je potřeba někde najít, tu optimalizací. Takže uh, tohle to hodně řeší a je to něco, co uvidíme asi až, uh, asi až později. Uh, pak uh, uvedli, že chtějí dát velký důraz na komunitu a na komunitní hraní, protože chtějí, aby Test Drive Unlimited Solar Crown hráli lidi, kteří prostě mají rádi automobilovou kulturu, případně ti, kdo jako mají potenciál si tu automobilovou kulturu zamilovat, a za tímhle účelem prostě chtějí ty hráče združovat. A doslova tam začínají mluvit o tom, že to je takový jako velký závodní MMOčko. My už jsme v náznacích o tom mluvili dřív, taková ta scénka toho, jak jsme vlastně si představovali, že, nákupy. že lidi půjdou do autosalonu a budou tam po sobě skákat a že to nebude úplně fungovat, jak si výváři představujou. Teďka to vlastně doplňují tím, že opravdu chtějí, aby tam ty hráči byli, aby se tam zároveň potkávali, ale. A to je zatím asi největší problém, bych řekl aktuálně, teď těch ukázek nebo těch informací. Jednoduše řekli, že za tímhle účelem ta hra bude muset být neustále připojená k internetu, na PC i na konzolích. To znamená, že minimálně na konzolích tam budete muset platit za online služby, na PlayStation na Xboxu, ale hráčům se to nelíbí. A nelíbí se jim to, ne bych řekl z toho důvodu, že by snad jako nedokázali mít připojenou konzoli či počítač k internetu, ale dráždí je to a vadí jim to, jednak možná z dlouhodobého hlediska, prostě až za pár let někdo vypne servery, tak ta hra nemusí fungovat, ale to se většinou dá vyřešit nějakým offline patchem, který třeba na konci podpory prostě vychází, Ale co je asi jako nejpalčivější a co se odráží v problémech her z poslední doby. Hráči mají strach, že až ta hra vyjde, takže kvůli uh, problémům se serverom prostě nezahrajou. Hmm. Nedostupnost, stabilita, padání a takovýhle věci. A blbý je, že je v tom výváři doslova utvrzují tím, že v tom článku říkají, že to řeší, že řeší stabilitu, že řeší prostě serverovou infrastrukturu a že prostě se s tím do nějaký míry potýkají. To nutně nemusí znamenat nějakou pohromu a já nechci říkat, že to automaticky bude špatný, ale sami výváři to zmiňují jako nějaký potenciální jako ne problém, ale spíš nutnost to vyřešit, ale v našich očích nějaký problém. Takže uh, to je takový jako teď bod, který není úplně příjemný. Uh, připojený k internetu to prostě má být proto, aby to bylo schopné obsluhovat prostě věci, jako jsou nějaké žebříčky, jako jsou inventáře hráčů logicky, jako hmm. jsou výsledky těch závodů a tak Takže Uh, nějaký opodstatnění to má, ale prostě nepůsobí to, nepůsobí to teď v tuhle chvíli nějak jako dobře. Uh, to vydání si myslím, že je stále daleko, protože sami výváři říkají, že i tu hru jako takovou, ne nutně online infrastrukturu, ale hru jako takovou plánují v letošním roce testovat s hráčema v nějakých dalších fázích uzavřených testů a jsou uh, nastaveny jako do množního čísla, ne jako že se chystá jedna, hmm. pak konec. Takže několik vln testů to taky nechodí za sebou úplně. Tam taky nějaký prostor musí být, aby výváři třeba zapracovali nějaký feedback. Takže i to už podle mě naznačuje, že prostě výváři nebudou příliš spěchat v zájmu toho, aby ta hra byla dobrá. A to je vlastně i to, co opakují. Je tady spoustu lidí, fanoušků, kteří nám píšou, říkají vývojáři, aby jsme se dali na čas, aby ta hra byla povedená. Tak my to děláme. No, ne všem se to líbí, ne všichni jsou spokojení, tak uvidíme, zda to vyjde ještě letos, ale vlastně jako fakt bych nebyl překvapený za nějaký podzimní termín. OK, pojďme dál. Doteď to vlastně bylo docela veselí, co jsme se třeba ne vždycky dostali, dočkali podrobností, které jsme chtěli slyšet, ať už se to týkalo Terminátora nebo tady Test Driveu, třeba, test driveu pokud je o to datum vydání. A teďka jako skutečně trošku přitvrdíme a přesuneme se do těch vážnějších, i když třeba nenutně katastrofických zpráv, protože to všechno ještě může minimálně v případě týmí novinky dobře dopadnout. Magazín Kotaku přišel s vlastní zprávou, že podle jeho zdrojů může Embracer prodat společnost Gearbox. Tyhle ty spekulace, se objevily už v minulosti, neslyšíme něco podobného poprvé. No a teďka k tomu má být firma Gearbox blíž než kdy dřív. Šéf Gearboxu Randy Pitchford měl tento týden na setkání se zaměstnanci prohlásit, že o budoucnosti studia už bylo rozhodnuto a že další podrobnosti přijdou v březnu. Skoro to zní tak, že další podrobnosti pro zaměstnance Gearboxu přijdou v březnu, než nutně, že by my jsme se to ještě v průběhu březnu mohli dovědět, ale to se může jít ruku v ruce a třeba se to dovíme záhy poté. V těch předchozích měsících údajně Pitchford při podobných příležitostech opakovaně zaměstnancům říkal, že ve hře jsou tři možnosti. Buď Gearbox zůstane v Embraceru, součást Embraceru. Nebo ho Embracer prodá a Gearbox se nechá koupit jinou společností. anebo se Gearbox vykoupí z toho vlastnictví Embracerem a znovu se stane nezávislým týmem, kterým už v minulosti byl Podobně jako jiný tým, o kterém bude ještě za chvíli mluvit Zdeněk. Podle Kotaku bylo rozhodnuto, že nakonec Gearbox koupí jiná firma a ten obchod už se dokončuje. Nevíme, jaká firma, ale skutečně ten obchod už má být v nějakém posledním stádiu. Pitchford tu neoficiální zprávu Kotaku ani nepotvrdil, ale ani nevyvrátil reagoval na to s určitou nadsázkou a jenom velmi obecně, že ho samozřejmě těší zájem lidí o Gearbox a jeho tvorbu až budou mít něco, o čem budou chtít mluvit a tak dál. Samotný Embracer taky na tyhle ty spekulace v tuhle chvíli ještě nijak nereagoval. Informace o tom, že Embracer zvažuje prodej Gearboxu, připomenou se objevila poprvé už loni v září, tehdy jako první přinesla agentura Reuters, ale mám pocit, že na to později se reagoval i Bloomberg, respektive Jason Schreier a nějaký další insidři. Později se nějak na základě Například dlouhodobý spolupráce na Borderlands spekulovalo, že zájem koupit Gearbox by mohl mít třeba gigant Take-Two Interactive, ale nejde, o spekulaci, hmm. který by se odrážel například od toho, že šéf Take-Two něco jako řekl, naznačil. Prostě spíš mezi tím dvouma firmama fanoušci viděli už nějaké nějaký spojení, nějaký navázané vztahy vlastně a že by to pro, pro Take-Two hmm. prostě dávalo, co by pro potenciálního zájemce smysl. S jistotou víme, že už během uplynulých měsíců se ale v Gearboxu propouštilo podobně jako jako v jiných firmách, který patří Embraceru, takže bez ohledu na ten uh, zřejmě se blížící obchod, prostě už tam byly nějaký zásahy, uh, Gearbox prostě musel zeštíhlovat, no a to všechno se trošku paradoxně děje na pozadí sílících dohadů o tom, že v Gearboxu vzniká uh, nový pokračování Borderlands, což se přirozeně nijak nevylučuje, jenom že to pro tým a lidi uvnitř musí být nepochybně těžký. Embracer jinak vlastní Gearbox už od roku 2021, tehdy ho koupil za poměrně dost peněz, 1,3 miliardy dolarů, to je velká částka, ale je taky nutný připomenout, že tehdy byl Embracer skutečně na vrcholu, pokud je o takovou tu nákupní horačku, utrácel jako nikdy předtím, pořád hledal ty nové mety. Dneska Gearbox není jenom to samotný studio, to tady musím určitě taky zdůraznit, je to celá operační skupina, která má vlastní vydavatelství, vlastní vydavatelský label, několik týmů, vydává hry i jiných studií, ale pod Gearbox padají taky později skupiny firmy, jako třeba Perfect World Entertainment, z Cryptic Studios, prostě věc autoři specializují se na onlineovky, ale taky menší tým Lost Boys Interactive, který už v minulosti pomáhal Gearboxu s některýma projektama pod Gearbox, ale patřili třeba taky autoři Saints Row ze studia Volition, který už dneska není, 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 jsem chtěl říct, není součástí Embrace, ne, ale ono není, není vůbec. Studio není. Zpráva o Gearboxu k nám trošičku paradoxně dorazila krátce po té, co světem prolítla jiná neoficiální zvě zvěst, a sice, že Embracer prodá taky společnost Saber Interactive za 500 milionů dolarů, to vám za chvíličku poví Zdeněk. No a to všechno je pořád součástí té velké restrukturalizace, která byla oznámená loni. Embracer už v rámci ní zrušil studia Volition nebo Free Radical Design. V mnoha studiích propouštěl ruší hry Embracer. Restrukturalizace dopadla v nějaký míře třeba na týmy Eidos Montreal, Crystal Dynamics, Beamdog, Zen Studios, Fish Labs, New World Interactive, 3D Realm, Slipgate Ironworks, Lost Boys Interactive, Black Forest games. to je věcí, viď? A přitom o všech jsme vám říkali a psali jsme o nich na webu, ani se tomu nechce věřit. Celý ten proces měl původně skončit letos v březnu, ale podle všech indicí bude dál pokračovat. Hmm. No, tak Jirka už to tady vlastně řekl, takže dál se budeme bavit o Embraceru a nějakým potenciálním prodeji, nějaký další významný části, tou části je Cyber Interactive. To všechno, jak i Jirka tady před chviličkou vymenovával, je součástí té snahy tedy umořit ty dluhy, který Embracer vůči věřitelům má. Jenom doplním, že to na konci loňského roku bylo vyčísleno na asi 1 a půl miliardy dolarů, s tím, že ve finanční zprávě, která zhrnovala právě ten jako uplynulý předposlední, předposlední kvartál toho fiskálního roku, tak tam uvádělo, že tedy do konce finančního období, do konce března, chce Embracer snížit tu částku 1,5 miliardy na, myslím, že méně než polovinu. A právě přicházely ty otázky, jakým způsobem. Tak teď už možná dostáváme částečně tu odpověď. Hmm. Peníze tedy za Gearbox a peníze za Embracer by tomu měly do velké míry pomoci. Saber. Saber, promiň, jasně. Ta zpráva není oficiální, zatím nekomentoval ani Saber, ani Embracer. Přinesli Jason Schreier, ale tedy uh, agentura Bloomberg, to jeho působiště. Uh, údajně tedy Saber má mířit do rukou soukromých investorů, ty nejsou jmenovaní, uh, který mají připravovat částku 500 milionů dolarů, kterou tedy mají vyplatit Embraceru uh, za to, že uh, takhle Saber bude moci odejít. Uh, není v tuhle chvíli jistý a zřejmý, jaký části Saber Interactive, který byly buď, který jako přišli do Embraceru společně se Saberem, anebo do něj byly začleněný v rámci těch operačních větví, které prostě Embracer má, tak které jdou pryč, který jdou s nima. Protože ono jich je hrozně moc, ono se to nezdá, ale oni pod sebou mají jako celou plejádu studií. Jednak mají vlastní, pardon, vlastní studia, těch je podle mě stále asi 8 uh, přibližně, ale jsou pod nimi nebo, nebo pracují pod nimi uh, nově založené studia jako jako Demiurge Studio nebo New World Interactive, ale vlastně tam spadají 3D Realms, uh, 4 Games, Aspir, Nimble Giant, uh, Slipgate Ironworks, Stripper Interactive, Zen Studios, je jich fakt hrozně moc. Hmm. A je otázkou, co všechno teda by Saber měl vzít sebou. Uh, na druhou stranu Bloomberg říká, že má Saber odejít celý s třemi a půl tisíci zaměstnanci. Jo, tak já jsem nedělal to, že bych počítal ty zaměstnance a podle toho to jako odhadnu, ale prostě zdá se, že to bude jako značná část téhle celé jako skupiny Saber Interactive, která by potenciálně měla odejít. Zároveň Bloomberg říká, že sebou berou i nějaký rozpracované hry, například tedy remake Star Wars The Old Republic, který přešel do vlastních studií Saberu od Aspiru v roce 2022, takže tam by se dál na tom mělo, mělo pracovat a měl by tedy vzniknout. Čili na tom by se nemělo nic, na tom by se nemělo nic změnit. A teď musíme počkat na tu oficiální zprávu na nějaké potvrzení toho, zda se tak teda bude dít nebo nebude dít. A já tady mám pro vás samozřejmě i tu historii aspoň trochu. Saber byl koupený embracerem v roce 2020 už. To asi za částku 525 milionů dolarů. Takže pokud souhlasí těch půl miliardy dolarů, který má teď jako zase zpátky Embrace vyinkasovat, tak v zásadě teda ta investice se jako vrátí a budou na svým. Plus minus nějakých desítek milionů dolarů, koho to zajímá. Co se týče vlastně toho fungování, tak samozřejmě Sabre je jako fakt obrovským subjektem a pokud by do toho nestoupil teďka ten Gearbox a nějaká částka, kterou neznáme za ten Gearbox potenciálně, tak pokud by se naplnilo těch 500 milionů dolarů, tak by to byl vlastně největší jednorázový obchod nebo transakce v rámci té restrukturalizace, která už prostě běží od poloviny toho loňského roku, čili by to byl určitě jako významný zásah a krok pro Embracer. Tak uvidíme, v tomhle případě tedy, jak říkám, musíme počkat na ty oficiální zprávy, ale Jason Scher prostě je člověk, který ví, a když ví, tak informuje, a myslím si, že se to asi děje. Finský studio Remedy Entertainment získalo zpátky kompletní práva na značku a sérii Control od společnosti 505 Games. Jedná se o obchod v hodnotě 17 milionů eur a zahrnuje hry Control, Control 2 i multiplayerový spin-off s kódovým označením Condor a všechna budoucí pokračování. První kontrol vyšel v roce 2019, Remedy našli v 505 partnera už o dva roky dřív, ostatně tohleto spojení si i dneska firma Remedy pochvaluje jako úspěšný, hodnotí ho zpětně jako něco, co bylo prospěšný. Od té doby kontrol prodal přes 4 miliony kopií, ale i tak už do budoucna nebude kontrol patřit do rodiny 505 Games Pro Remedy, jde nicméně o celkem logický a dalo by se říct do nějaký míry snad až očekávaný krok, protože ode o součást dlouhodobý stav strategie mít práva na značky, který studio vytvoří, vlastnit je. Takhle už dřív tým získal zpátky IP Alan Wake. Šéf studia, Tero Virtala, uvedl, že Kontrola nad kontrolem umožní vývářům lépe rozhodovat o tom, co je pro sérii nejlepší v budoucnu. Vývoj kontrolu dvojky. I kondoru podle něj pokračuje dobře v posledních měsících a studio bude teprve v budoucnu zvažovat další možnosti ohledně vydávání distribuce a finančního modelu pro tyhle ty chystané projekty. 505 Games už nebudou vydávat ani tyhle chystané hry. Samozřejmě, který jsem tady jmenoval, ani nejbližší. Jako vydavatel bude u prvního dílu kontrolu 505 figurovat ještě nějak dobu, a sice do 31. prosince letošního roku, ale jedná se už o nějaký přechodný období. Částka 17 milionů eur přitom odpovídá tomu, kolik 505 Games investovali právě do vývoje Kondoru a Control 2, co by těch budoucích projektů, tenhle ten krok přitom dává smysl i z toho důvodu, že Remedy opakovaně zmiňuje, že usiluje o propojení svých her do jednotného vesmíru Remedy Connected Universe a pochopitelně chce u takového vesmíru mít asi úplně volnou ruku a nenechat se svazovat třeba i nutností pro případný crossovery vyjednávat o těch licencích prostě s bývalýma vydavatelema třeba těch her, pokud je začne dávat nějak dokupy. Jak už bylo řeče, podobným krokem v roce 2019 získalo Remedy zpátky práva na značku Alan Wake od Microsoftu. To konec konců později otevřelo cestu jednak k tomu multiplatformnímu vydání prvního dílu, ale taky k pokračování situaci v případě 505 Games. Nicméně zdá se, alespoň je to můj odhad, výrazně usnadnila skutečnost, že tenhle italský vydavatel si v poslední době nevedl finančně příliš dobře. Firmu vlastní společnost Digital Bros, mluvili jsme tady o ní taky v novinkových souhrnech, několikrát psali o ní na webu. Ta už loni v listopadu oznámila, že propustí asi 30% svých zaměstnanců a projde restrukturalizací. A vlastně, když jsem tuhle zprávu psal, což si myslím, že byla jedna z prvních ranních nebo dopoledních zpráv ve čtvrtek, tak to jsem ještě netušil, že se k ní v průběhu dne vrátím. Já o tom budu ještě mluvit za chvíli prostřednictvím jiný zprávy, která definitivně potvrdila tu moji předpověď, která se v té původní novince objevila, že skutečně 505 mají problémy. My jsme to tak jako slyšeli ze svých zdrojů, a že prostě se tam bude ještě něco dít. Hmm. No. bohužel nemám pro vás ani teď v tuhle chvíli nějakou další jako zprávu, která by už konečně trochu zvedla o váš optimismus, ale budeme se bavit o propouštění a o velkým propouštění. To je ta zpráva, která by potenciálně byla úplně nahoře, kdyby se neděly všechny tyhle věci. No tak já to nebudu dál okecávat. Ta vlna, která tím herním odvětvím, ta vlna propouštění, která tak se jako pohybuje, tak v tuhle chvíli dorazila ke dveřím Electronic Arts a skutečně společnost se bude zbavovat, nebo už se zbavuje 5% své pracovní síly, což nominálně není vůbec málo, dělá to kolem 700 zaměstnanců, ti se budou muset tedy rozloučit. Má to dopad na velkou spoustu lidí samozřejmě, ale taky na velkou spoustu titulů, her a dokonce i tedy studií. K tomu se dostanu za krátkou chvilku. Andrew Wilson, co by si CEO Electronic Arts, zveřejnil vlastně vzkaz který ale byl původně interním e-mailem pro zaměstnance, tam na začátku dost rozmáhle a tak jako za použití takových těch očekávaných korporátních lomenu diplomatických frázích popisuje obrovský úspěchy Electronic Arts, snahu inovovat, spojovat komunity, přinášet ty nejlepší zážitky, ale pak tu kartu samozřejmě trochu obrací a vlastně, je to úplně stejný, jako jsme se tady bavili ve středu. Prostě opět vlastně používá ty slova, které používají jeho předchůdci v jiných společnostech, který tohle taky museli komentovat, že i pokračuje v optimalizaci svých interních procesů, že je to těžký období, že to samozřejmě nejsou lehké rozhodnutí, že společnost dělá maximum pro to, aby to propouštění nemuselo přijít a že teda ale bohužel výsledkem je, že dochází tedy k ukončování vývoje nějakých her a taky upouštění od některých licencí, jak on sám třeba říká, o kterých se společnost domnívá, že už nebudou mít v blízké budoucnosti nějaký drive a že už nebudou úspěšný. Sám Andrew Wilson říká, umožní nám to rozvinout kreativitu, urychlit inovace a více se soustředit na ty nejlepší příležitosti vycházející z našich vlastních značek, sportovních her a velkých online komunit. Cílem je najít co nejefektivnější způsob chodu celé společnosti a jeho studií nebo jejich studií. Je tohle všechno podle Andrew Wilsona v zájmu těch nejlepších her, hlubokých zážitků a v zájmu budování silných komunit v závěru toho svého vzkazu se tedy stáčí k těm procentům, říká, že teda přibližně 5% zaměstnanců bude muset odejít, on toho sám lituje a říká, že by chtěl vyjádřit uznání všem, kdo pomohl přispět pokračujícímu příběhu společnosti EA, potrhuje, že jsou tým, který se opírá o silné hodnoty, aby stál i nadále v čele herní zábavy. Těší se na to, co společně s těmi, minus, tedy s těmi, s, těmi, lidmi minus 700, co s nima vytvoří do budoucna. Pak si slovo vzala v rámci se jiného takového článku a komentáře prezidentka oddělení Entertainment and Technology Laura Míle, a ta už byla teda konkrétní, ve smyslu toho, na koho spadnou nějaké nepříjemnosti vycházející z této restrukturalizace nebo, nebo propouštění. Tak já začnu nejdřív hrama. Laura Míle potvrdila, že za svý bere připravovaná FPS záležitost ze světa Star Wars, která vznikala v responu, a to je s největší pravděpodobností ten teprve nedávno Tomem Hendersonem odhalený Mandalorian. Přesně, ještě než je... se to stačilo oficiálně tak, představit. Přesně, Tom Henderson tu zprávu, to jsme tady rozebírali, samozřejmě přinesl na základě svých zdrojů, byl v tom docela takový jako sebejistý, psali jsme téměř jistě, že prostě v Respawnu Mandalorian vzniká, ne na motivy seriálu, ale prostě na motivy Mandaloriana jako, jako takovýho, ale jednoduše tedy ta hra už vznikat nemá. Laura Míle, podobně jako Andrew Wilson, taky používá takový spíš jako opatrný Diplomatický termín. Ona třeba neříká, že to, že to ruší, a oni se odklání od vývoje. Jo? Hmm. Tak to, to teď jako její dělá. Vždycky je těžké nějaký projekt opustit, a toto rozhodnutí není odrazem nedostatečného talentu vývojového týmu, jeho houževnatosti nebo vášně, kterou prohru měl, říká Míle v duchu těch očekávaných diplomatických frází. No a došlo i na zrušení studia, to je taky takový jako zajímavý a zvláštní, protože tím studiem, který bylo uzavřený, je studio Ridgeline Games, studio, který jsme tady zmiňovali v posledních dnech, kvůli tomu, že z něj odešel zakladatel toho studia, Markus Lechto. A to jsme ještě a to jsme netušili, nevěděli jsme proč, protože ten jeho odchod z Ridgeline Games, studia, který mělo v trojlístku s Ripple Effect a s Dice LA, pardon, Dice ve Švédsku, dělat Battlefield, tak Ridgeline měli dělat příběhovou kampaň. Jenomže tohle se nestane, protože že tedy odchod Markuse Lechta už asi přeznamenával to, že možná tušil nebo věděl, že studio půjde do kytek a tak se skutečně tedy děje a stalo. Neznamená to z druhé strany, že by single player Battlefieldu neměl vzniknout, nebo single playerová kampaň pro nový Battlefield, že neměl vzniknout, protože vývoj přešel ke Criterion Games, což už se v minulosti takhle několikrát stalo, že Criterion museli třeba přerušit svoje projekty, dělali například Firestorm mod pro Battlefield V, takže teď znovu jsou tedy v akci a přeberou tedy po Ridgeline Games tuhle etapu, nebo spíš štafetu. A co se týče těch lidí, tak pár z zaměstnanců Ridgeline Games mělo přejít do toho Ripple efektu, což je teda bývalý Dice LA, pracovat na tedy asi pravděpodobně podle spekulací na tom Battle Royale režimu pro nový Battlefield a zbytek lidí tedy odešlo a nebude pracovat už v EA vůbec. Čili to je osud tedy Ridgeline Games, Markuse Lechta a toho, jak to tady je. Já jenom teda podotknu, že to studio si založili lidi z EA sami, v roce 2022, to znamená necelý dva roky dozadu, nepochybně do něj investovali spoustu peněz, přijali tam spoustu lidí, otevřeli prostě kanceláře a teď bez jakýkoliv projektu v půlce vývoje nového Battlefieldu to prostě zavírají. K tomu musel být nějaký jako opravdu hodně silný důvod. Míle přesto říká, že mají v tuhle chvíli ten největší tým pro Battlefield v historii, a že samozřejmě se těší na to, co přinese, jaký budou plody, plody té práce. No a pak takový ještě dovětek, krátkej, to byl doplněk od mluvčího Electronic Arts pro magazín Games Industry, který se na to konkrétně ptali, jestli to propouštění a to zemětřesení v EA se nějakým způsobem dotkne her s licencí Marvelu, to znamená Ironmana a Black Panthera a tam teda došlo na potvrzení, že tyhle dva projekty v ohrožení nejsou a že se na nich pracuje. To stejný, se má týkat BioWare, Dragon Age vzniká, Mass Effect vzniká, hmm. na tom by se nemělo nic změnit. Trošku to připomíná i ta nenadála zpráva, když se řečí o Battlefieldu, to ukončení vývoje Battlefieldu mobile, nebo té mobilní verze, Jasně. taky prostě těsně zdálo se před vydáním, vypavilo se mi to právě z toho důvodu, že už před tím zrušením se samozřejmě mluvilo o tom, že Battlefield, co by značka, zažije velký comeback a že Spousta týmů se na tom podílí Jistě. a vlastně od té doby jsme pořád neviděli nic, kromě uh, updateů pro poslední Battlefield, pochopitelně, ale hned několik projektů a studií už tomu padlo za obej, tak to je takový zvláštní. No nic, pojďme dál. Chtěl bych říct, že si odpočineme u další novinky, ale ne, ještě si net odpočineme, protože já budu navazat na to, o čem jsem mluvil před chviličkou, před tou zdenkovou novinkou, a to je společnost 505 Games, respektive Digital Bros, protože španělská mutace magazínu Gameria, Reactor přineslo včera v odpoledních hodinách neoficiální z vlastních zdrojů, že ve společnosti 505 Games se opět propouští a že se zavírají pobočky tentokrát ve Španělsku, v Německu a ve Francii. Schodu okolností tedy tato zpráva k nám doputovala ve stejný den, kdy jsme psali, že Remedy získali zpátky práva na značku kontrol. A prostě mi to přišlo, jako, hmm. že se to neděje náhodou, nebo že není náhodou, že se k nám ty zprávy dostaly v podstatě v jednu chvíli. Game Reactor píše, že na rozdíl od loňského listopadu, kdy firma oznámila, že propustí asi 30% zaměstnanců, se tentokrát škrty nemají týkat vývojářů, ale hlavně oddělení marketingu, vztahu a komunikace v těch jednotlivých zmíněných zemích. Britský Eurogamer posléze tu zprávu skutečně potvrdil, a to přímo od 505, nicméně společnost 505 Games řekla britskému Eurogameru, že to aktuální rušení jako se děje, ale že je součástí už těch dřív avizovaných plánů nepřímo tedy se odvolávají na ten loňský listopad, ale pořád k tomu prostě rušení a propouštění dochází až teďka. V každém případě ta restrukturalizace pokračuje a to je to nejdůležitější, to nevěstí nic moc dobrýho. Podle zjištění Game Reactoru zachová firma kromě milánské centrály už jenom po bočku ve Velké Británii. Kanceláře přitom v některých z těch zemí, který se jmenoval, uzavírá po víc než 15 letech, který chci jenom zdůraznit, že opravdu dlouho fungovaly a hrály asi důležitou roli ve stráně strategie firmy. Propouštění nicméně nemá být tak masivní, jako to v listopadu nebo to oznámený, netýká se to tolika lidí, ale propouštět se ještě bude a 505 mají dál šetřit i na poli vývoje. Digital Bros. loni v listopadu, podobně jako jiní vydavatelé, a v tomto případě třeba EA, se odvolávali na změny na herním trhu. Chtěli tu svoji strategii nově více soustředit na zavedené značky, pokračování a nové verze starších úspěšných her. Naopak měl být omezený počet velkých vysokorozpočtových projektů. Digital Bros. připomenu, vlastní kromě 505 Games, taky. DR Studios, Kuno Simulazioni, Avantgarden, Nesting Games, Supernova Games, Infinity Plus 2 a nebo, a to je nejdůležitější pro nás asi brněnský tým In-Game Studios, který vytvořil akci Crime Boss Rocky City. Mimochodem, i jeho už se v minulosti to propouštění v návaznosti na tu oznámenou restrukturalizaci dotklo. Společnost 505 Games pak loni, kromě Crime Boss, vydala taky Ghost Runner 2, který si vedl velice dobře u kritiky a taky v ohlasech fanoušků. Nicméně podle všech indicí se ta hra neprodávala zdaleka tak dobře, jak si firma představovala. I my jsme to zaslechli. No a v těch dnech, okolností, vydavat poslal na trh remake Brothers a Tale of Two Sons. Tady samozřejmě na nějaký závěr ještě příliš brzo. Letos by pak hlavním tahákem v portfoliu 505 měla být závodní hra asi to za 2 od studia Kuno Simulacioni. Pokud ovšem, dodal bych já, vyjde včas, protože nechci říct, že Kuno jsou nějaký jako notorický odkladači, ale prostě ty hmm. jejich hry jsou specifický pro specifický publikum, vyžadujou čas a prostě nemusí to letos vyjít zkrátka, hmm. přestože se o tom mluví jako o titulu pro rok 2024. Hmm. No, věřte, nevěřte, ale mám tady pro vás další zprávu. No, to jsme tady neměli. Vychází z těch informací o propouštění, ale tady to už je taková optimističtější v závěru. Když jsme řešili propouštění ve společnosti Sony, respektive v herní divizi Sony v PlayStationu a PlayStation Studios, kecám, samozřejmě ne Microsoftu, logicky, Microsoftu a jeho studií, Xbox Game Studios a samozřejmě studii, které už nově podléhají Microsoftu ze strany Activision Blizzard, tak jsme zmiňovali, že se děje, co si zlýho ve studiu Toys for Bob, to jsou samozřejmě autoři Crashe, Spyra, ale i Skylanders a dalších her z minulosti a ty první zprávy byly úplně takový jako závažný, znělo to tak, že to studio končí, nakonec to vykrystalizovalo tak, že měli se v úzovkách jako jenom fyzicky uzavřít kanceláře, ve kterých pracovali, zrušit nájem nebo prostě jednoduše to působení. A ačkoliv lidi odešli a odešlo jít nemálo, asi 90 lidí, takže zbylá část zaměstnanců to je měla přejít na práci z domu do té doby, dokud se nevyřeší nějaký potenciálně asi nový působiště hmm. toho, toho, studia, tím myslím působiště ve smyslu těch kanceláří. A vlastně nemluvilo se o tom, že by byly rušeny nějaké projekty, že jednoduše je to nějaká jako mezifáze, ale že všechno bude pokračovat. A v tomhle tom jako limbu to vyselo pár dní, až přišla informace přímo od zástupců Toys for Bob, konkrétně teda od ředitelů nebo vedení té společnosti od Paula Jana a Averyho Lodáta a ti uvedli docela nečekanou zprávu, že se oddělují od Activisionu, potažmo od Microsoftu a že vyráží na cestu nezávislý produkce a že jsou nezávislým studiem. Tuhle zprávu zveřejnili na webu, svým webu na oficiálních stránkách svého studia a vlastně za začátku jako krátce rekapitulují, že se jim dařilo v těch uplynulých letech, tak trošku jako dráždit takový vnitřní dítě ve všech dospělých hráčích a i samozřejmě menších hráčích. Vymenovali některý ze zmilníků té poslední doby. U Skylanders zmínili, že se jim prostě podařilo spojit svět videohry s nějakýma fyzickými předmětama tím to bylo samozřejmě doplněný. Pak řekli, že ukázali nový standard takových těch jako skutečných remasterů, oni tomu furt říkají remaster, jo, s tím s tím spirem, byť to byly samozřejmě jako remakey, ale remastery díky tomu, že to mělo použitou stejnou geometrii a tak dál. A pak řekli, že se jim podařilo taky posunout slavnou značku Crash Bandicoot s tím starým dílem It's About Time, a že to je prostě něco, co jako tvoří ten základ té aktuální práce a teď, že začínají psát na novou kapitolu. Sami vedoucí toho studia a říkají, že tahle příležitost dává studiu možnost malinko se vrátit ke svým vlastním kořenům, být zase takový jako menší, pružnější studio a pracovat tedy na nějakých vlastních projektech, na kterých pracovat chtějí. Z druhé strany ale říkají, že úplně jako nepálí mosty a že dál chtějí spolupracovat s Xboxem. Zatím ta spolupráce nebo to partnerství nemá konkrétní obrysy, říkají, že jako vzniká a v mezičase už studio Toys for Bob začalo pracovat na svoji první nový hře, ale v tomto případě říkají, výváři, je opravdu velmi daleko do nějakého informování o tom, co to bude představení oznámení, ale že už se ty práce minimálně na nějaký základní úrovni rozběhly. Pak tedy Jan lodátem vzkazují Activision a Microsoftu. Naši přátelé z těchto dvou společností nás podpořili ve snaze vydat se novým směrem a jsme si jistí, že i v budoucnu s nimi zůstaneme v těsné blízkosti. V závěru pak lákají na ty další zprávy o svým působení a o svých nějakých projektech a děkuju všem, kteří za nima stáli a vyjadřovali jim podporu. No a jenom v krátkosti, Toys for Bob je studio, který tady s námi je už docela dlouho, od roku 1985. Před tím propuštěním těch asi 90 lidí měli mít kolem 180 zaměstnanců, takže tam opravdu ta polovina studia možná vzala za svý. A není to poprvé, kdy se od někoho osamostatnili, protože Toys for Bob fungovali 7 let od roku 1993 do roku 2000 pod Crystal Dynamics. Pak 5 let stáli sami o sobě, nebo necelých 5 let, pak je tedy koupil Activision a dlouhých 19 let spolu spolupracovali. A tady právě to for Bob nepracovali nutně jen na těch třech neustále opakovaných značkách hmm. a titulech, ale oni třeba pomáhali s Call of Duty, uh, přiložili ruku dílu do nějaký míry, uh, nebo třeba taky portovali nějaké věci, třeba Tony Hawk's Downhill Jam nebo hru uh, vycházející z Madagaskar, tak hmm. to byly ne jejich projekty, ale projekty, které prostě portovali Madagaskar na výčko, myslím, uh, Tony Hawk's Downhill Jam, myslím, na nějaký PlayStation, nejsem si úplně jistý. Každopádně uh, úplně celou tu svoji éru působení v herní Začali se Star Controlem v roce 1990, to je ta jejich vstupní debitová věc a tam se začala psát jejich historie. Tak uvidíme, kam je to zavane dál, každopádně Toys for Bob se tedy osamostatnili a jsou nezávislí. No tady podle mě bude fanoušky nejvíc pálit to, jestli dosáhnou třeba i v rámci toho partnerství na ty dřívější značky. No právě, Nebo Nebo dál pracovat. Nebo na některých značek toho Activisionu, protože přesně, na kreše, rozhodně jsou je, to je, talentovaný výváři, práce by mě zajímala díky jejich rokopisu, i kdyby se vrhli do nový IP, ten konců určitě recyklovat pořád jako ty zavedené série, ale jo, i pro ten comeback nebo znovu zavedení nějaké identity by bylo fajn, kdyby hmm. se to dělo třeba na poli něčeho, co známe, a kdyby tam k té dohodě mezi Microsoftem, Activisionem a vedením Toys for Bob došlo. Uvidíme. Uvidíme. Dobře, tak pojďme na další novinku, světe div se. Je to normální zpráva. No, ale na chvilku. Já propouštění, to... ani prodávání, no tak si to užijte. Teď bude o Call of Duty Warzone Mobile, protože už je to skoro tady a tenhle titul už brzy vyjde po celém světě. Konkrétně 21. března oznámil Activision na oficiálním blogu Call of Duty. Je to hra o pro operační systémy iOS a Android a byla oficiálně potvrzena už v roce 2022. Na jejím vývoji se podílo hned několik studií. Shanghai Binox Digital Legends nebo Solid State. Dosud si mohli tuhle hru vyzkoušet hráči jenom v některých regionech, kde se novinka průběžně testovala. Ten seznam těch zemí se rozšiřoval postupně, ale teďka konečně ten globální launch. Activision si přitom už v tuto chvíli nemůže rozhodně stěžovat na nějaký nezájem hráčů, protože se vydavatel pochlubil, že se do hry předregistrovalo 50 milionů lidí. Úctyhodný číslo. Jak už název napovídá, tak tím hlavním v tomto titulu bude samozřejmě Battle Royale, režim Warzone, konkrétně režim až pro 120 hrát, hráčů na klasický mapě Verdansk. Dál dorazí pak Resurgence na mapě Rebert Island, velice populární mapa, tady to bude hřiště pro 48 hráčů. Vedle toho ale i Warzone Mobile, navzdory tomu svýmu názvu, nabídne taky klasický multiplayer v několika různých módech a na několika mapách. Těšit se máme na režimy Team Deathmatch, Domination, Kill Confirm nebo Search and Destroy a to včetně hardcore variant po každý a utkáme se například v arenách Shipment, Shoothouse nebo Scrapyard. Další budou nepochybně mě časem přibývat. Autoři lákají na možnost upravit si ovládání, interface, grafické nastavení podle svých vlastních preferencí nebo možností našeho zařízení. Titul bude taky podporovat připojení ovladače pro větší komfort do hry. Je možný přihlásit se s účtem Activisionu a pokud chcete sdílet progres s velkým Call of Duty, tak je to nejen možný, ale dokonce nutný. Sdílet můžete nejen ten progres, ale dokonce i část obsahu. Detaily opět fanoušci najdou na oficiálním blogu, pokud by vás zajímaly podrobnosti. Call of Duty, Warzone, Mobile bude free to play, to vás asi nepřekvapí, o tom jsme v minulosti mluvili. A pokud na tuhle hru vsadíte a učiníte tu zmíněnou předregistraci, tak se můžete těšit na to, že na oplátku dostanete nějaký odměny, až se do hry pustíte. Nejde samozřejmě ani zdaleka o první výlet Call of Duty na mobily, tím bych ještě rád skončil tou připomínkou. I když necháme stranou všechny možné kapesní hry pro tradiční handheldy, tak na telefonech už jsme si v minulosti mohli zahrát postupně hry Call of Duty, World at War, Zombies, Call of Duty Black Ops Zombies, to je vždycky teda samozřejmě ten režim, potom Call of Duty Strike Team, potom Call of Duty Heroes, no a zejména pak pochopitelně Call of Duty Mobile od Tencentu a Timmy Studios, to byl velice populární kousek z roku 2019, který nabídl taky už režim Battle Royale vedle jiných a zatím šlo o největší úspěch tý značky na mobilech, který se navíc přiblížil, ve své době určitě těm velkým hrám. Podívat se můžete i na čerstvou ukázku z Call of Duty Warzone Mobile, nicméně myslím, že v těch archivních materiálech najdete i zajímavější věci, případně můžete najít záběry přímo od hráčů. Hmm. No, já mám teď pocit, že už je to snad poslední zpráva ode mě, která se týká nějakým způsobem propouštění. Tady se právě vracíme k těm dozvukům Sony, teď už to nepletu. Sony, samozřejmě mluvilo se o tom, že kromě zavření Fire Sprite nebo propouštění v Guerrilla Games se propouští i ve studiu Insemnia Games u autorů Uncharted Nebo Spidermana například, nebo Wolverina vznikajícího. A vlastně v té době, kdy se to řešilo, tak se Insomnia Games tomu nějak nevyjádřili, to se teď změnilo. A na sociálních sítích přišel takový krátký vzkaz, kde zástupci Insomnia Games říkají následující. Podobně jako řada dalších týmů, například Sony Interactive Entertainment a PlayStation Studios, také Insomnia Games bylo zasaženo propouštěním. Neexistují slova, která by vhodně vyjádřila naše pocity. Je to smutný a bezprecedentní moment pro naše studio, uvádějí tedy zástupci na Twitteru kterou energii teďka věnují zaměstnancům, kteří musí odejít a žádají doslova ostatní herní společnosti, že pokud by měli otevřené pozice, takže ty lidi, kteří odchází, že jsou skvělí, talentovaní a že důležitým způsobem přispěli k historii celého insomniaku, takže teďka hledají nový uplatnění a nepochybně tedy, když je nějaká společnost zařadí do svého zaměstnaneckého procesu, takže nebudou zklamaný. Nesmírně si jich vážíme, budou nám chybět, tím končí ten vzkaz. Sony nicméně sama neuváděla žádné detaily ohledně rušení nějakých projektů v Insomnia Games. Ani Insomnia Games tomu tom svém vzkazu nemluví o tom, že by se nějaké projekty rušily, a tudíž si myslím, že ty odchody těch lidí nebudou mít vliv právě třeba na toho Wolverina, který tam vzniká, případně ty další projekty naplánované do roku 2040, nevím, hmm. nebo kolik jsme tady vypočítávali z těch úniků, samozřejmě. Uh, takže tam je to asi všechno v pohodě. A je nutný říct, že ten vzkaz sice působí trochu, uh, jak to říct, jako závažněji možná než ve. Jako se třeba ta situace mohla v tom něco vyrojit, protože tam jsou slova o bezprecedentní situaci, něčem, co jako se neděje nebo neočekávali to, ale my fakticky za to nevíme, kolik těch lidí odešlo a z jakých pozic. Jako tímhle tím způsobem vyjadřovat podporu, lomeno smutek nad tím, že někdo odchází, lze nad stovkou lidí, stejně jako nad deseti. Jo? Já to nechci rozhodně snižovat, nic takového, ale zase z druhé strany to nechci úplně jako brát tak, že v nějakou teďka jsou na polovičním stavu a neví, co mají dělat. Jo? Hmm. Takže uh, bral bych to trochu jako s rezervou, každopádně to samozřejmě. Vždycky dopad na nějaký konkrétní lidi, a to je vždycky složitý. Tak pojďme na další novinku. v ní se podíváme na herní zařízení PlayStation Portal. Vidíte, že si dávám pozor, nenazývám to handheldem, ale herním zařízením. Je, to bylo to bylo to prostě je, taková, je to těžký. No, je to taková periferie s displejem. Sony říká, že PlayStation Portal předčil očekávání výrobce. Je nutný podtrhnout, že i u nás, tím myslím v Česku, jsme si všimli, že byl o portál zájem, my sice nevíme, alespoň oficiálně ty přesný čísla kolik portálů tady bylo k dispozici v době uvedení, ale rozhodně se mluvilo o tom, že se to zařízení vyprodalo na nějakou dobu, že bylo no. nedostatkovým zbožím, Myslím, někdo že stále by je. Určitě mohl být argumentovat tím, že třeba prostě um, se nenacházelo tady v dostatečném počtu množství nebo že těch kusů nebylo tolik, ale teďka prostě říká viceprezidentka produktového managementu Hiromi Wakai v rozhovoru, který s ní vedl Steven Totilo, že skutečně z hlediska výrobce byl ten zájem větší než Sony očekávala, řekla otevřeně že že neprozradí žádný čísla, že v tuhle chvíli nemají čísla, o který by se chtěli podělit. Já mi ochranu doufám, že se je v budoucnu dozvíme. Bylo by to velice zajímavé, přestože nečekám jako desítky milionů. Tak prostě myslím, že by to bylo jako zajímavý pro nějaký kontext, aby jsme si dokázali udělat představu, jaký zájem o takovouhle věc byl. Pak ještě Hiromi Vaka řekla, že vlastně portál nikdy nebyl zamýšlený jako handheld, že to není něco, co by nám Sony chtěla namluvit nebo co by vzniklo nějakým nedopatřením, že od počátku chtěli rozšířit už ten existující zážitek z PlayStationu hráčům, existujícím majitelům, že se nesnažili vydat kapesní konzoli, že takový prostě ten plán nebyl a taky tvrdí, věřte jí to nebo nevěřte, že očekávali a předvídali většinu těch reakcí, které se pro po, po, představení portálu objevili. Já bych snad jenom dodal, že nešlo je neočekávat, že jako předpokládám, že nejsou v takové bublině, takže nezní mi to nerealisticky, že si dokázali udělat představu o tom, co asi lidi budou na některé ty aspekty toho zařízení říkat. Na druhé straně říká Hiromi Vakaj, že obdrželi spoustu pozitivní odezvy, zejména po tom vydání, že jsou rádi, že dokázali přesvědčit dokonce i některý skeptický hráče, když teda to zařízení vyzkoušeli nebo když o něm četli a prozradila alespoň něco málo, pokud jde o nějakou statistiku, ale zase neznáme přesné čísla, že mezi nejhranější tituly prostřednictvím PlayStation portálu patří uh, samozřejmě největší hry na PlayStationu, nebo ty oblíbený, ale konkrétně jmenuje e Sports FC, Call of Duty, Fortnite a Marvel Spider-Man 2. Není to samozřejmě jako nějak objevný, bylo by to pro mě zajímavější, kdyby tam objevil nějaký titul, o kterém bych si třeba nemyslel, že patří mezi nejhranější na PS5, že by ho lidi hráli prostě proto, že se jako na to zařízení nějak jako nejlíb hodí, ale že se že, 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 že ho to zařízení nijak neomezuje a ale nic takového. Tak uvidíme, doufám, že se dovíme jednou ty přesné čísla. Další zpráva se bude týkat hry GTA 6 po tom oficiálním oznámení, které už je docela daleko a vydání toho traileru, to zase nám pak přišlo relativně nedávno, tak se zdá, že asi všechno jako na dobré cestě k tomu očekávat, že v tom roce 2025 se nový GTA dočkáme a naznačuje to teďka i chystaná provozní změna pro zaměstnance studií Rockstaru, protože podle Jay Schlera, a e-mailu, ke kterému se měl dostat, internímu e-mailu, který měl dostat díky tomu, že prostě má zdroje v Rockstaru a tím mu ten e-mail přeposlali, tak se chystá provoz měna v podobě toho, že zaměstnanci, kteří v době pandemie koronaviru mohli využít tu možnost pracovat z domu, se teď mají do 1. dubna vrátit zpátky do kanceláří a docházet opět na své místo fyzicky každý den tak hmm. jak, je to prostě, uh, nebo jak to třeba před, před tou pandemí bylo, bylo uh, zvykem a bylo to obvyklý. Pod tím e-mailem je podepsaná šéfka publishingu Jen Kolbe. Uh, ta říká, že důvodem k návratu do uh, kanceláří a tedy ty práci po spolu je jednak uh, zvýšení produktivity. A zároveň taky zvýšení bezpečnosti. Protože tím, jak se asi ta hra blíží ke konci, existují nějaké hratelné buildy a podobně, které se různě přenášejí přes systémy vzdálených práce, takže by prostě mohli unikat, čili chtějí to mít pěkně zabezpečený na jednom místě. Šéfka publishingu Jen Kolbe taky láká na to, že když se lidi vrátí zpátky do kanclu, takže čekají zajímavý benefity, tak to je taky jako hezký lákání, to se mi líbí. Naopak mě, aby se v pondělí vrátil <laughs> do kanclu. Přesně, máš tady vodu vychlazenou. A uh, pak teda říká, tyto změny nás postaví do té nejlepší možné pozice, abychom mohli s dalším GTA dosáhnout očekávané úrovně kvality a odladěnosti. Hra by tedy měla být v nějaké finální fázi a teďka v úvodzovkách jenom potřebuje dodělat, ale to samozřejmě může hmm. ještě trvat nějakou, nějakou dobu. Uh, tady to bohužel nekončí, protože s tím nuceným návratem zpátky do kanceláří, s docházením v nějaký pravidelný bázi nebo na pravidelným rytmu, tak to se nelíbí řadě zaměstnanců. Nechali zatím za sebe mluvit, nejenom tedy sami sebe, ale i vlastně odbory ve Velké Británii. No. Takže... jsem ty argumenty nezněly tak nelogicky. Jakože ne, budeš efektivnější, nebo, nebo to, že by se směl vrátit Někdo může prostě spochybnit... po covidu do práci, nebo i to, že jako ta bezpečnost může jo. být jako problém v té finalizaci. Přesně, jako někdo může spochybnit tu efektivitu, jo? třeba může říct, že jsem stejně efektivní, prostě, když dělám z domu, jo? to asi je něco k diskuzi nebo k nějakému měření, pokud to jde, to určitě chápu, ale jako přesně ty požadavky zaměstnavatele, jako to, že máš docházet do svého pracovního místa, jako nezní jako něco, co by bylo úplně sci každopádně už to prostě několik let takhle tam nefungovalo, ten hybridní systém prostě toho, že někdo mohl opravdu být 100% doma, někdo si to mohl rozdělit a podobně, tak to tam nějakou dobu fungovalo, lidi se na to zvykli, no jmenu, uspůsobili tomu svoje životy a to je právě to, proč se ozvaly ty odbory na poput těch zaměstnanců a pak i ti samotní zaměstnanci anonymně a vlastně ty odbory kritizují skutečnost, že prostě Rockstar tímhle tím způsobem výrazně vstoupí do kvality života mnoha lidí, že Rockstar měl loni zavíst povinný třídenní pracovní týden jako v kanceláři, jakože tři dny alespoň v kanceláři, a že teďka porušuje ty své sliby, když chce, aby chodili pět dní v týdnu. Odbory mají obavy o zdraví těch zaměstnanců, taky o nemožnost plnit povinnosti spojené s výchovou dětí. Mají obavy o zvýšený riziko přes a kranče, ke kterým může docházet. Když přicházíš jako fyzicky do kanceláře a nemůžeš tedy jako se odpojit v půzovkách kdykoliv, protože na tebe vidí ten tlak ten tým, ve kterým pracuješ. Co je taky první důležitý, tak někdo se díky té možnosti pracovat na dálku třeba i odstěhoval daleko mimo působení prostě toho svého dojíždění do té práce, ale prostě někam dál. Teďka se musí za necelých 6 týdnů vrátit zpátky, aby tady mohl začít docházet. Zaměstnanci se stěžují na nulovou komunikaci ve smyslu toho, že by to se někdo řešil, že by to prostě bylo oznámeno, že třeba se jim nelíbí, že už od 15. dubna se nebudou moci vzdáleně připojit vůbec, Jakože to nepůjde ani pro nějaký, já nevím, sick day je nebo prostě nečekané události sem doma, tak vlastně nemůžu pracovat, protože přestane fungovat ta vzdálená plocha nebo vzdálený hmm. přístup. Takže taky asi kvůli té bezpečnosti. Čili i to vlastně nějakým způsobem kritizují a říkají, že Rockstar jenom demonstruje svoji absolutní ignoraci specifických potřeb svých zaměstnanců a že je to nemístný zásah do vybalancování pracovního a osobního života. Takže to je postoj zaměstnanců, kteří jako se asi teď můžou sami rozhodnout, jestli chtějí dál pracovat hmm. v Rockstaru, anebo si najít nějakou jinou práci, kde jim třeba tohle bude umožněný. Ale hádám, že s tím jako asi nepůjde nic udělat, že jako Rockstar teď se nechytne za nos a nezačne to měnit, protože prostě ty, ty důvody nebo jo, ten poput k tomu, aby se tam ty lidi vrátili, jsou asi jako jasně definovaný, s nimi někdo může a nemusí souhlasit, ale to je asi to jediné, co může někdo dělat v tuhle chvíli. Hmm. Pojďme na další novinku, v ní se podíváme na dokument jako Jimmy, ne teda tak doslova, to nemů nemůžem. nemusíš to Pro ještě nevíc. zapínat, to nestíháme, navíc by nám to pak zabanovali, nemůžeme to tady vysílat uprostřed novinek, ne. ale možná by to... Má hodinu asi, ne? Hodinu má to... to asi hodinu, ale tyhle novinky budou delší, takže to, jo, chod, to je chápu, že společně s tím dokumentem by to nám popnalo, ale Při jinak by novinu. se to do toho celkem schovalo, protože <laughs> V český nabídce streamovací služby Disney Plus se konečně se spožděním objevil dokumentární film Hideo Kojima Connecting World, snímek z roku 2023 o tomhle slavném japonském vývojáři. Má 59 minut, je k dispozici v anglickém a japonském znění. Bohužel nemá český titulky, nebudu chodit dlouho kolem horký kaše, k dispozici jsou jenom anglický, když nepočítám ty čínský a japonský, Věřím, že ty anglické by vám mohli posloužit nejlépe. Mimochodem, na tu, tu novinku nás upozornil Marek Sellinger z Conquestu, tak jsem mu tady chtěl taky dopřát stejně jako v článku kredit. V některých Marku. regionech se film objevil na více Disney Plus už 23. února. V ten den jsme to kontrolovali, pak ještě týdny potom jsem tam tu a tam vždycky mrknul. Teď už jsem úplně ztratil naději, že bychom hmm. se mohli dočkat v nejbližší době, takže mě to docela příjemně překvapilo. Kromě samotného Kojimy v tom filmu vystupují taky Guillermo del Toro, Grimes, George Miller. Norman Reedus nebo třeba Churches. Snímek vznikl v koprodukci společností PlayStation Productions a Kojima Productions. Jeho režisérem je Glenn Miller a ten uvedl, že film má být oslavou Death Stranding a her jako formy umění. Filmaři podle režiséra chtěli zachytit Kojimu v kreativní proces a to, jakou roli v jeho tvorbě hrajou kulturní vlivy a taky životní zkušenosti. Ten snímek jsem ještě neviděl, takže nemůžu nabídnout žádný další podrobnosti. Když si na to udělám čas, tak si třeba o tom povídáme v dalším vidcastu. Dobře. Další zpráva se týká hry Helldivers 2. Dvojky. Nejsou to ani dva týdny, kdy se spekulovalo o tom, že by do Helldivers 2 mohli přijít mechové. Bylo to v polovině února, kdy se na Discordu té hry jeden z vývojářů vlastně tak jako otevřeně vyjádřil na to konto, že jako jo, mechové jsou v podstatě připravení, už to máme ready, to potřebujeme jako odladit, ale je to, je to jistotka. Od té doby klid, ticho, ani ty zprávy nezmizely, jenom to vývojáři nějak nekomentovali a teďka se objevil na Redditu vlastně klip nebo takový krátký video natočený mobilem pravděpodobně, z displeje nějakého počítače nebo nebo z nějakého monitoru jednoduše. To video sdílel uživatel s předzívkou fozy i 18 a na tom videu už bylo vidět, nebo v tom videu je vidět už používání těch mechů přímo v té hře, takže to je nějaká testovací verze pravděpodobně. Je teda vidět, že hráč vstupuje fyzicky do toho mecha, do té kabiny a pak toho mecha používá, nedochází ke změně perspektivy, je to prostě third person v tu chvíli pořád kamera. Jediné, čeho jsem se všiml, pokud to není chyba, že se ta střílná, ta věž toho mecha na tom kloubu otáčí vlastně hrozně rychle, jako, jako kdyby se otáčel člověkem nebo prostě postavou nějakou jako lidskou, je to fakt úplně hrozně rychle, žádný, jako nečekáš nějaký přetáčení, mm. je to opravdu jako jedna ku jedný, tak jak máchneš myší, tak to, to jediný, jinak to video má prostě pár desítek sekund, takže není nějak extra dlouhý a není ani, ani žádná velká akce, párkrát tam vystřelí do země, něco tam pozbírá, ale nic velkého, každopádně hráči to teda mají za určitý potvrzení toho, že ty mechové jsou fakt blízko a že to v nějakém updateu dorazí, teď když už vyváři nemusí tolik řešit ty servery. Další věc, která se řešila, na konto Helldivers 2 je game master, nějaký pán hry. O tom mluvil ředitel studia Arrowhead, uh, Johan Plstedt, který vlastně odhalil, že za těma globálníma eventama, který se v té hře uh, dějou, tak stojí skutečně game master, pán hry, jmenuje se Joel, Nemá příjmení? Asi, aby nikdo Asi, možná, přesně. A on skutečně má tedy uh, pod palcem to veškeré uh, dění, všechny ty události. Vlastně už na začátku, uh, když ta hra vyšla, tak uh, to uh, vybíjení terminidů uh, přerušila ta uh, nějaká invaze automatonů z nějakých mm -hmm. úplně jiných jiný části toho, toho vesmíru, takže hráči se museli jako vypořádávat s tím. A tu a tam se tam prostě objeví takový ten velký povolávací rozkaz nějaký nějaký misi, do který se pak zapojí celá ta komunita a něco, něco plní. Uh, Johan Pilstedt potvrdil, že prostě inspiraci se vzali z daní. And Dragons, Klasicky z Game Mastera a že prostě dávají tomuhle člověkovi tu možnost ovlivnit jako tok dějin té hry, v zásadě ty příběhy a nějakým způsobem hráče bavit, prostě předkládat jim nějaký zajímavý úkol. A tak se skutečně děje a trochu se to vymklo z rukou panovi Joelovi možná, protože se stalo to, že se tam objevil vlastně jako rozkaz pro všechny hráče, aby osvobodili od těch terminidů jednu z planet, kterou tam měli jako, jako vybranou. Je na to napojená prostě mise, do skočíš sám s kámošema, odehrajete to, já jsem četl někde nějaký jako příběh na Redditu z toho, jak to hráči hráli a veselí prostě a sranda a zabili pár terminů a vlastně to vypadalo dobře a když to dohráli, tak zjistili společně s dalšími a začalo se to šířit uh, ta informace komunitou Helldivers dvojky uh, jako nějaká záplavová vlna, že jedna mi se nestačí. Protože neustále zůstává nějaký procentuální příbytek těch, těch brouků, mm -hmm. který tam pořád jako na té planetě objevují. A nějakou matematikou prostě se došlo k tomu, že ten 7% přírůstek, který tam objevil krátce poté, kdy to bylo odstartovaný, že na to rozhodně nestačí 8, 80 tisíc hráčů, ale asi 300 tisíc hráčů, kteří by se o to museli zapojit mm -hmm. a vlastně to jako odehrát nebo spíš to hrát kontinuálně, jenomže to se nestalo, protože prostě ne všichni tyhle misi jako hrajou nebo ne všichni ten povolávací rozkaz berou za svůj a hrajou ty se, a vlastně začalo se jako zvyšovat to procento přírůstku těch brouků, až to jako šlo do úplně nějakých závratných výšin, přes 20% a tak dál, jo, přes noc, když někdo nehrál a tak dál. A vlastně jako teď to skoro nejde osvobodit, že prostě jako fakt tisíce hráčů se to snaží udělat a nejde to a že to asi opravdu ten Game Master nějak jako přepálil, nebo, nebo ty procenta nějak jako nesedí, ale teď je to nějaký rozbitý. Nevím, jestli ještě teď, v tuhle chvíli, mm. protože uh, logicky jsem tu hru nezapínal, neskoušel jsem to, netestoval jsem to, vycházím z informací, které jsem sám na internetu jako přebral. Uh, každopádně to působí jako úsměvně, zajímavě, ale zároveň i třeba do budoucna pro nějaký další akce. No a poslední věc, ta taková trochu nepříjemná, ale vyváží, že jsme docela vyrovnali. Na Steamu se z něco objevily dvě hry, další dvě hry, které se jmenují Helldivers 2. Uh, další dvě hry, které vyvinulo studio Arrowhead, který vydává Playstation, uh, se stejným obrázkem, stejným nápisem, stejným popisem, stejným no. prostě obrázkem, v no. takovém tom kolotočí, prostě úplně identický profily, další dva profily Helldivers 2. A prostě člověk si musí klást otázku, jak je to kurva možné, zejména prostě u toho tak. názvu té hry a u těch názvů jak? těch studií. Přesně. Uh, pozorní hráči, kteří by zareagovali, a teď právě to je ten, ten, ten chyták, ty hry byly normálně placené. Normálně si jako je mohl pořídit za tu částku, kterou se kou, uh, prodává Helldivers 2, s tím, že ale jedna byla v 75% a druhá v 50% slevě. No, tak to já bych v 70, dní, já mám radši Helldivers 2, co stojí méně. Jediný co, uh, ale toho si nemuseli prostě všichni všimnout, je to, že nesedělo datum vydání té hry. Uhum. to nebylo, a, recenze, počet a, a počet recenzí. To nebylo 8. února, ale nějakého 20. Tři, ne, 4. března. Loňskýho, uh, pardon, 4. Hmm. listopadu loňského roku. Takže to jako nesedělo, ale to prostě jako ne, každý určitě to zkoumá, procento hráčů to, to prostě přehlídne logicky jasně. no takže není teďka známo jestli to někdo koupil a jestli jako vlastně vyhodil peníze za nějakou fejkovou hru Vývář na to velice rychle zareagovali na všech komunikačních prostě kanálech řekli ne prostě jediný profil který je správný je 8. únor počet recenzí jo prostě hmm. tahle hra uh, takže jako upozorňovali, jak to poznat který, který je ten správný a samozřejmě to mezi mezičase řešili s Steamem nebo s Valve a ti to jako vyřešili velmi rychle tím že prostě ty dva účty nebo ty dva profily hmm. ty hry jako smazali. Jo? Ale nějakou dobu to tam bylo a potenciálně někdo nějaký peníze tam utratit mohl. Ale myslím si, že pokud se pak řeší do důsledku, i už pak jako na pozadí, že by vlastně Valve jako přistoupilo k tomu, že by ty peníze za to nějak no, to vrátili, si ten, tu zpoz, to spustil, že že no, no, to něco no, no, si mohl přesně. požádat a hlavně tady se to učili, by se to dělalo. Jo, to by se dělalo automaticky. Ale, ale jenom to, že to je, dě, vidět, je že to je jako, vůbec ne, jako dne, prostě. No, že Tam prostě přejmenuješ nějaký jinou hru, na Helldivers tam všechno, aby to vypadalo prostě zvláštní. Takže to, nás čtete pořád čtěte, co si Znás, kupujete. moje pivo ještě nevyšlo, jestli tam jako je nějaký jiný Já jsem, Znás, jsem viděl... Moje pivo se vydávající pivo. Já vím, že je tam nějaký jiný pivo, ale to je v pohodě, ale... to ať tam je, ale jako to moje pivo to ještě není a jestli jako někdo kasíruje za mý pivo, tak já je Já jsem teď viděl nějaký komentář, že jako po kritice Black Flagu to, to pivo ani nemáme vydávat. Protože to ne, bude... že pre, jako no, kolik to bude odkladů a tak, ale jasné, já no, jsem ani neoznámil žádný termín, nebo to, no, no, já jsem no, ani že nez, jsem na tom začal pracovat, takže já jsem úplně v pohodě, já jsem pořád u konceptu, já prostě čekám, jestli mi se jde můj dream team vývojářský. Ne, já fakt čekám prostě. Já to tady nebudu znovu jmenovat, jsem to říkal ve Proč si myslíte, že Jan Ilavský a prostě oh, odcházeli prostě. z Beat Games? Jasně, že jo, prostě. Dělá se pivo. Tak já jsem vám tady řekl, můžeme pokračovat. No. Promiň, A je no. Ano. Kočka, Kočka je z krabice. <laughs> PlayStation Plus. Ve středu jsme říkali neoficiálně, nebo my jsme to řekli oficiálně, ale ta zpráva byla neoficiální, že Bill byl Kun, známý práskač, prozradil, že do předplatního v březnu v rámci programu PlayStation Plus, Essential toho základního, dorazí Sifu, že se na to můžou hráči těšit, že dostanou tuto tu bojovku. A mluvili jsme o tom, že to s železnou pravidelností dělá Bill, Bill Kuhn už od podzimu asi 2021. A proč my ty zprávy tlumočíme? Protože má vždycky pravdu. Ano, měl pravdu i tentokrát, protože následně společnost Sony oficiálně představila tu kompletní nabídku, je tedy v ní Sifu, který dorazí ve verzi pro PS4 a PS5. Pak je tam Hello Neighbor, dvojka, taky ve verzi pro PS4 PS5. Pak je tam uh, rozšíření pro Destiny 2, Witch Queen pro P4 a PS5, až nějaký kosmetický balíček pro Finals, ale myslím, že tím potenciálně nechci říct nejzajímavějším, protože pro někoho je nejlepší hrou Sifu, protože je to skvělý titul, ale nejzajímavějším v tom smyslu, že to považuji za nejúplně samozřejmý a trochu překvapení, protože je tam titul od Electronic Arts, konkrétně EA Sports F1 23, loňský roční formulí, určitě ne náhodou, teďka před startem nové sezóny, opět ve verzi pro P4 a PS5. Tyhle ty tituly, které jsem tady jmenoval, a samozřejmě i ten bundle bude k dispozici od 5. března do 1. dubna, a do 4. března pořád ještě můžete aktivovat tu stávající nabídku, pokud jste tak ještě neučinili. Já jsem si nevědomil, že tady máme ještě jednu zprávu o propouštění. A to je zpráva, která no se hejo. týká studia Cloud Imperium no Games, no, prostě autorů Star Citizenu. Zdeněk si prostě nedá pokoj. Nedá si pokoj, je to prostě hajzl, prostě furt tam zpět zprávy. zdeňku opravdu nás nezajímá. Koukáme no na všechny lichý, který říká Jirka. Uh, každopádně, uh, už ve středu jsme o tom mluvili, že v Cloud Imperium se uh, propouští a teďka se to nabalo takový jako nepříjemný, ale ne úplně podložený uh, takový jako příběh. No, ono už uh, někdy začátkem tohle týdne bylo možné vyčíst osobních profilů některých zaměstnanců, teď už teda bývali zaměstnanců Cloud Imperium Games na LinkedInu, že tedy odešli z toho studia a připojili k tomu nějaký nějaké komentáře o dění v tom studiu. Mezi prvníma, kdo si všimnul těch odchodů, byl magazín Massively Overpowered nebo Massively OP, chcete -li, a ten vlastně přinesl nějak, nějaký jako seznam těch lidí, kteří odešli z takových těch vyšších míst. Celý to vlastně začalo game directorem, to den papim, ten neuvedl svůj důvod, ale právě už u něj začal mluvit o tom, že tím důvodem, proč odešel ze Cloud Imperium Games, měl být, měla být jako nutnost ze strany vedení uh, CIG, aby odešel z pobočky Frankfurtu a přestěhoval se do Manchesteru, uh, s čímž jako on neměl souhlasit mm -hmm. a to měl být ten důvod. A tahle ta historka, nebo tenhle jako, uh, ten, příběh o tom, že prostě spoustu lidí odešlo kvůli tomu, že je někdo chtěl někam přesunout, tak se pak začalo obývat u těch dalších taky. No, uh, ty, kdo odešli nebo kdo měli odejít, tak skutečně vysoce postavení lidi. Vedoucí producent Jay Cross, asistent designového ředitele Dan Truffin, vedoucí designer hry Dane Kubika, vedoucí testovacího oddělení v Austinu Vincent Sinatra, QA Analytics Austinu Andrew Rexroth a taky producentka ze studia Turbulent, který CIG koupil v roce 2023, Annie Buffard. No a u té Annie Buffard zastavíme, protože Eurogamer si všimnul, že Annie Buffard na LinkedInu mimo jiné, tedy nad rámec toho, že odchází ze CIG, tak označila pracovní prostředí v Cloud Imperium Games za toxický, že s ní vedení zkoušelo manipulovat, když vyslovila obavu z propouštění a zároveň právě taky, jako naznačila Lomino, řekla, že ta větší vlna těch propuštěných lidí je právě schovaná, lomeno způsobená tou nutnou relokací, schovaná za relokací, nebo způsobená tou relokací, kteří prostě jednoduše těch lidí, kteří se nechtěli vzdát toho svého působiště, nechtěli se uh, přestěhovat. No a Eurogamer, který tedy jako o tom informoval do nějaký míry a vlastně takhle jako třaskavě, tak se samozřejmě ptal zástupců Cloud Imperium Games, jako co oni k tomu jako říkají, a přišlo oficiální stanovisko, uh, kde tedy Cloud Imperium uh, absolutně popírá jakýkoliv takovýhle pokoutní praktiky, že by se snažili tou relokací Někoho přinutit skončit. Říká, že to je vlastně docela jako běžný proces, který v té společnosti probíhá jako dlouhodobě, tu a tam se někdo někam přesouvá. Ten důvod, proč. Se někdo někam přesouvá, je snaha zefektivnit práci a vlastně posunout člověka, který je třeba na vedoucí pozici, aby byl uh, jako blízko k tomu svýmu týmu, který řídí, aby byli fyzicky prostě v kontaktu. A že samozřejmě se může stát, že někdo odejde z té společnosti, ale že ta společnost neustále jako doplňuje stavy a nabírá i na ty klíčové místa. A tudíž uh, prostě říkají, že to je jejich stanovisko dál, k tomu nemají co říct. A my skutečně podobně třeba jako u těch uh, Insomnia Games, my vlastně nevíme, kdo další odešel, kolik těch lidí bylo, hmm. jo, jak to ovlivní třeba od té společnosti, potažmo vývoj Star Citizenu. Jdeme na další novinku. Tou novinkou je, že včera byl 29. únor. To se mimochodem nestává každý rok a to, to je, je, na tomhle to no. tu zajímavé. Včera se narodíte 29. února, tak každý rok nemáte třeba narození. Ne? Jste mnohem mladší. Vlastně 28. je to. A nebo 1. Ne. No, přesně. No, takhle, ty... přesně takhle dělají machny na matrice, že se to vyřeší a pak najednou nevíte, jste v loji, je to den předtím nebo potom. je, promiň, zapomněl jsem, já jsem myslel, že to máš až prvního, tak smůla, tak až zase za rok a ty jsi to slavil 28. Prostě furt nějaký nepořádky. Ale protože včera bylo 29. února, tak někteří hráči měli už 1. března. Teď je to trochu zamotaný, ale já vám to vysvětlím. Ten 29. únor a přestupný rok prostě způsobil problém. Jo. Nešlo hrát její sport VRC. Hráči velice brzy pochopili, že to souvisí s tím datem, ale projevala se ta chyba tak, že prostě ta hra padala, nešlo to hrát, nešlo to spustit, týkalo se to nejen PC, ale i konzolí. A když si stěžovali hráči nebo prostě jako žádali nějakou nápravu nebo vysvětlení od vývářů ze Scoutmasters, tak se dočkali právě jako informace, že mají změnit datum, že mají datum mm -hmm. prostě konzole nebo počítače změnit na 1. března a prostě nepřímo z toho vylezlo, teda že na vině je ten uh, přestupný rok. Mimochodem, její sports VRC nebyl jediný titul, jehož vývojáři podobně na existenci přestupního roku zapomněli, protože úplně se stejným problémem se včera potýkala taky hra, ten název. Teatr... teatr. Ne, já to nedám. Teatr rhythm. Ne, to není ono. <laughs> je to strašně složitý. Já to prostě v prostě jazyku řekni to. Theater rhythm. Jo. Theater no asi jo. Theater, Theater rhythm. rhythm, Final Bar Line. To je rytmická hra, japonská, jinak by neměla takový šílený název, od studia Indie Sero, a uh, je to titul, který vydává společnost Square Enix. I ta nešla hrát. A i tady v tomto případě naštěstí pomohla ta změna data. Jinak se jednalo o krátkodobý problém, takový lehce úsměvný. Další zpráva bude taková kratička, týká se Microsoftu a týká se operačního systému Windows. My jsme tady nějakou dobu dozadu mluvili o tom, že se podle nějakých spekulací pravděpodobně Microsoft chystá na uvedení vlastního upscaleru obrazu ve hrách, tedy nástroje pro zvětšení obrazu z toho vyrenderovaného rozlišení do nějakého většího, že se to má jmenovat Auto SR, že to má přijít v updateu 24H2 pro Windows 1. A že to má využít umělou inteligenci, podobně třeba jako Nvidia DLSS. Ale pak se začaly objevovat zprávy, takový jako, proti, ne protichůdný, ale jako vedlejší zprávy o něčem dalším Super Resolution, konkrétně Direct SR, tedy o nějakým dalším takovýmhle prvku funkci, kterou má Microsoft představit na GDC. A když se ty zprávy objevily, a my jsme psali obě, tak ty té druhé právě o tom Direct SR a o tom, že teda na GDC se máme dozvědět něco víc, tak jsem jako vyslovil takový určitý jako zmatení, jestli to teda jako je blbě pojmenovaná jedna technologie, nebo to jsou dvě technologie odlišný. A co to vlastně co to vlastně má umět. A teďka se to konečně vysvětluje, nebo do nějaký míry, protože Microsoft ještě před tím GDC, uh, nikoliv Microsoft, ale jeho Microsoft, říkám to dobře. Uh, Microsoft ještě před GDC zveřejnil takový krátký článek na blogu Directu, Directu X, uh, který se v určitý části týká právě toho Direct Super Resolution a vysvětlují, že se jedná o API, tedy nějakou sadu nějakých nástrojů, toolů, které budou k dispozici vývojářům v rámci devkitu nebo v rámci softwarového development -kitu, kitu Agility a má to být prostě sada nástrojů, která umožní unifikované implementování uh, upscalerů uh, od třetích stran, od Nvidia, AMD nebo Intelu smyslem DirectSR tedy je dát vývojářům prostě nějakou jako unifikovanou metodu a formu jak pro Windowsové hry používat upscalery prostě od z těch společností a zefektivnit prostě celý to nakládání s těma jednotlivými částma prostě těch development kitů od těch zmiňovaných společností. To nevyvrací, že Microsoft chystá svůj vlastní upscaler, který by se potenciálně mohl jmenovat AutoSR to nevyvrací tahle zpráva, ale teď se o tom vůbec nemluví. A mluví se jenom o tom DirectSR a kompletním představení. A já doufám, že i s nějakým jako ne výsledkem, protože tady to není žádný jako power tool, ale je to jako spíš pro programátory nebo pro kodéry, takže ale přesto nějaký výsledek nebo nějaká, nějaký, nějaký smysl toho fungování, že na tom GDC, který startuje 18. března, se dozvíme. Když společnost Warner Bros. Games představila hry Suicide Squad, Kill the Justice League a Gotham Knights, tak jsme byli docela překvapený. Mimo jiné tím, že ani jeden z těch titulů není Batman v pravém slova smyslu a ani jeden z těch titulů vlastně nekráčí ve šlépích nějaký čistě singleplayerový akční adventury. Obě ty hry naopak lákaly na to, že nabídnou možnost kooperace užít si v jednom případě Gotham, v druhém případě Metropolis s kamarádem či kamarádama. Když ty hry mířily na trh a Gotham Knights dorazily jako první, tak jsem to vnímal minimálně já jako tak, že pro většinu fanoušků a potenciálních hráčů Gotham Knights nejsou favoritem v této skupině, protože to dělali Warner Games Montreal, který bývali by považovaný za ten jako horší tým, nebyly to Původní autoři Batmana, prostě Rocksteady. A zkrátka dobře se mluvilo o tom, že, že Gotham Knights to bude možná prostě takový nějaký slabší, ale Suicide Squad, ty nám to potenciálně můžou vynahradit. Jak to nakonec dopadlo, to všichni víme. Gotham Knights vyšly už v říjnu 2022. No a my jsme si teďka právě vlivem nějaký novinky, kterou jsme našli na internetu, vzpomněli na to vydání a na to, jak tehdy Gotham Knights řada hráčů odepisovala, protože vlastně nedlouho po vydání Suicide Squad se zdá v některých dnech, že Gotham Knights i vlastně mnohem delší dobu na trhu po takové době si vede v těch statistikách místy lépe než na novější titul. Protože Suicide Squad, když debitovali, tak v maximu je hrálo na Steamu 13,5 tisíce hráčů současně. Mimochodem, Gotham Knights, a to je nutný připomenout, v maximu současně před 17 měsíci je hrálo 25 tisíc skoro lidí naraz v jednu, v jednu chvíli, takže bezmála bez, mála, bez mála dvojnásobek. Ale zajímavější jsou samozřejmě ty aktuální čísla. A já jsem porovnával statistiku za poslední 24 hodin, tak to maximálně Suicide Squad na Steamu hrálo 575 lidí, to není moc. Současně, maximum. Není to jediná platforma, není to jediná ale jediná stajně, platforma samozřejmě, ale prostě pořád je to Steam, pořád je to PC. Gotham Knights jsou na tom jenom offouzhůr za těch posledních 24 hodin. To bylo 544 hráčů, ale je to o poznání starší titul. Ale je nutný zdůraznit, že už v těch minulých dnech byly na, jako na tom porovnávacím grafu dny, kdy si prostě Gotham Knights v té denní statistice vedli líp, což by určitě jako před pár lety si myslím nikdo netypnul. Druhá novinka, ta se tak trochu týká těchto těch dvou her, respektive toho, co bylo před nima, a to je Batman, vrátíme se alespoň v krátkosti k vydání Batmanovský Arkhamské kolekce série na Switchi. Možná si vzpomenete, že když to dorazilo, tak uh, ta hra byla docela dost vyhlížená, nebo ta kolekce těch her ve verzi pro Switch ty porty, a že to budilo dost rozprůpný reakce. Na jednu hmm. stranu první ohlasy byly takové, je, to vypadá docela pěkně, vlastně tohle a tamto, tak snad to bude konečně podařený port, ale čím díl to lidi hráli, tím víc vylejzali různé bugy, glitche, podivnosti, někde o extrémně padající framerate, Prostě vlastně se ukázalo, že to nakonec zdaleka není tak povedený. A teďka dorazil velký update pro tuhle tu kolekci, který se měl zaměřit konkrétně na výkon Arkham Knighta. ten patch má 16 GB, to je na patch jako pro Switch Jajeně. obrovský číslo, takže se na to někteří hráči podívali blíž, protože věřili, že to už je teda ta zásadní aktualizace, která to vylepší a ne, bohužel i v tuhle chvíli ta hra je pořád podle těch, kteří hrají primárně na Switchi ve velice špatném stavu Střešný. a to včetně toho, že konkrétně jedna vedlejší mise s Riddlerem urči u určitý části a velkýmu počtu lidí vůbec ani nejde dohrát a tudíž nejde ten titul dokončit na 100%. Hmm. Ok, tak pojďme k Tomb Raiderovi, respektive k té remasterované trilogii nebo trilogie remasterovaných uh, prvních uh, třech dílů. Uh, to je hra, která vyšla 14. února, vyšla v rámci PCčka na Steamu, na Gogu a taky na Epic Games Store. A teďka si hráči všimli, že ta verze na Epic Games Store je nějaká lepší a nějakou jiná než ta verze na Steamu a na Gogu. Začaly se objevovat porovnávací videa, porovnávací obrázky a skutečně se zjistilo, že třeba v nějakých místech té hry, že třeba úplně chybí nějaký strop. Nějaký, nějaký, části a že vidíte nebe a že to je jako nedodělaný, že to je vidět, že teda uh, ta Steamová a Gogová verze to má, to má špatně, nebo že třeba uh, ta verze pro Epic Games Store přinesla nových 21 post do fotomódu, mm -hmm. že měla vylepšení textury, lepší třeba sněhové vločky mm -hmm. v porovnání uh, s tou Steamovou a Gogovou verzí, vylepšenou vodu, pak, že tam byly velký rozdíly v osvětlení těch jednotlivých scén a tím pádem i v té atmosféře, který ty místa vyvolávají. Někde dokonce chyběly i celý různí jako objekty, prostě věci mm -hmm. v té hře jako takový. A to se hráčům jako nezdálo, jako říkal, jako, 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 co. Pak, když ještě zjistili, že v té uh, EGS verzi je dokonce uh, jako přístupná úplně jedna celá nová bonusová úroveň All Hallows, a ta mm -hmm. není k dispozici mm -hmm. v těch těch, tak to už bylo fakt divný. A už jako opravdu se ptali vývářů, jako co to má znamenat. A nakonec se jim ty odpovědi jako dostalo, ale, dost překvapivý. ale takový překvapivý. Z vypadlo, že ta verze, která je na Epic Games Store, byť se zdála být ta lepší, tak je ta horší v tuhle chvíli, protože je to rozpracovaná, nedokončená verze. Mhm. Uh, Rychle ji stáhli pryč, nahradili jí a potvrdili, že ji nahradili tou identickou verzi, která byla na Steamu a na Gogu, takže teď už je to všechno stejný. A vlastně řekli, přiznali, že chystají update, mhm. který tohle má přinést ale že prostě omylem byla nahraná na Epic Game Store prostě verze, která nebyla kompletní, nebyla hotová a tudíž prostě se na ní ještě musí několik týdnů pracovat, hmm. než ten update dorazí. Každopádně hráči už dostali docela jako konkrétní ochutnávku toho, hmm, to co to se je. tam ještě zlepší. Existuje na Redditu a na DZR spoustu prostě těch obrázků porovnávacích a tak dále a je opravdu teda vidět, že to vypadá ještě o kus líp, než jak to vypadalo do posud a už teď to vlastně vypadá docela dobře, tak to je docela příznivá zpráva. Do Gran Turismo 7 dorazil nový update, dočkali jsme se tří nových aut, tří nových závodů. Ten update povýšil verzi hry na 1.43. Pokud je o ty vozy, tak těšit se můžete na Audi, auta Audi TTS Coupe z roku 2009, Mitsubishi Lancer Evolution 9 MRGSR z roku 2006 a Renault R4 GTL z roku 1985. Pokud rádi auta sbíráte, tak v kafe hry v hry. To tady prostě vlastně jenom u prostě v tom kavárně té hry. Tady je ten nový extra menu, který je za, za, za zaměřený na vozy automobilky Lamborghini. Pokud je o ty tři nový závody, tak je to klasický Sunday Cup na okruhu Tsukuba, potom je to japonský Clubman Cup 550 na uh, tratí Laguna Seka a potom je to evropský Clubman Cup 600 na Suzuce. Do fotorežimu přibyly ještě nějaký nový pozadíčka snímky, tentokrát Pireneje. 29. února v den, který vlastně neexistuje, vyšlo Final Fantasy VII Rebirth, k velký radosti mnoha hráčů, ale pokud si to někdo koupil fyzicky a byl v Japonsku, nutno říct, i když není úplně potvrzený, to náhodou není uh, chyba i uh, těch disků, které jsou v dispozici u nás a v Americe, tak mohl narazit na určitý problém. Takový jako specifický problém. Stalo se totiž, jak pak japonský účet Final Fantasy 7remak VII remake -u, remake -u podotýkám, protože pod ní se združují ty informace i o Rebirth, tak japonský účet na Twitteru, jak informoval, tak se stalo prostě jako výjimečnou chybou, která se opakuje maximálně jednou za 5-6 let, že někdo nebo pokazil sedm. nebo sedum někdo pokazil označení těch dvou disků, které tam jsou, ve smyslu toho, že zaměnil ty uh, cedulky nebo, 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 ty, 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 ty samolepky uh, playdisk a datadisk. Takže datadisk, tím nemyslím jako datadisk rozšíření, ale jako, jako, disk data a disk pro hraní. A tudíž prostě v Japonsku se instaluje uh, playdiskem, a hraje se dataliskem a v právě jako Evropě a Americe by to mělo být opravený, ale vlastně jsem jako nenašel, já jsem na to nenarazil, tím pádem asi to není problém pro Ameriku, hmm, když to nikdo jako, jako, nereportuje, čili asi to týká jenom Japonska, takže pokud prostě jste v Japonsku, hrajete nebo chcete hrát Final Fantasy, tak prosím vás, pamatujte, je to naopak, je to opak. Taková chyba. No, v Japonsku ještě zůstaneme, zavzpomínáme si na Resident Evil 4, ale nikoli na ten původní, ale na remake, protože vyšlo najevo, že tato hra, navzdory tomu, že když vyšla, tak byla velice chválená, mimo jiné, za technické zpracování grafiku, ale celkově bych řekl i určitou začištěnost, tak byla údajně ještě krátce před vydáním velice zabagovaná a samotní výváři se obávali toho, že budou nuceni tu hru odložit. Tahle ta informace se k nám dostala díky dokumentu, japonské dokumentární sérii, která běží na japonských televizích, jmenuje se to 100 Cameras a zachycuje situaci ve studii, se studiu měsíc před vydáním, kdy hra zamrzala, měla gliče, hlavní postava propadávala podlahou, prostě všechny takové ty věci, co fakt tak nechceš. Jeden tester se třeba nechal slyšet, že v rámci jediného dne objevil 70 bugů. No, Ten tam nebyl samozřejmě sám, takže já jako nejsem testerem povolání, takže tester povolání, takže nemůžu jako říct, jestli je to málo nebo moc, ale tam to bylo jako to číslo udaný, jakože to je už jako fakt hodně, 70 měsíc za den neměl najít. No a vedení mělo mít skutečně vážnou obavu, jak to dopadne, jestli nebudou muset tu věc odložit. A dopadlo to dobře, to už jsem říkal na začátku, jo, prostě krásně. zvládli to opravit a vyšlo to v super stavu. Super. A že dokonce někdo říkal, že prostě takhle, ano, to často bývá. Hmm. Teďka tady pro vás mám zprávu, zejména pro ty z vás, kdo máte rádi adventury a máte rádi tvorbu Revolution Software, protože Broken Sword, tedy tahle slavná série, o čem jsme ostatně informovali už na našem webu před několika lety, tak se vrací v podobě remástru a taky v budoucnu v podobě nějakého dalšího dílu. Ten remaster prvního dílu, Broken Sword, Shadow of the Templars s podtitulem Reforged, tak tam bylo slíbeno, že se vydá na Kickstarter a že v rámci teda Kickstarteru bude žádat po hráčích nějaký peníze na to, aby ten remaster mohl proběhnout. Kickstarter je spuštěný, a už v tuhle chvíli, byť je dokonce 28 dní, víme, že jednoduše ten projekt uspěl, protože autoři toho remástru chtěli 63 tisíc dolarů. A když jsem se koukal a připravoval, tak měli na kontě už 282 tisíc dolarů. S tím, že zbývá těch 28 dní do konce, čili je tam prostor pak pro nějaké další jako věci. Shadow of the se reforged. První díl této ságy dorazí v předělané grafice, ve 4K rozlišení, s překlesenýma pozadíma, s novýma animacema, s vylepšeným zvukem. Jsou na té stránce toho Kickstarteru vidět ty příklady a vypadá to fakt úplně jak nová hra. Vypadá to fakt úplně mm -hmm. fantasticky. Sami autoři říkali, že pokud ten Kickstarter uspěje, takže to pro ně bude signál jednak pro tu novou hru, ty taky víme, šestý díl nebo šestá hra téhle hlavní série Broken Sword, Parzival Stone, ten zatím nevzniká, ale právě výváři říkali, že rozhodne o tom ten úspěch, nebo naznačí tomu ten úspěch, hmm. potenciální úspěch toho remástru na Kickstarteru, to se podařilo, takže uvidíme, jak to s tím Parzival Stonem bude k dispozici. Každopádně už teď výváři říkají, že ten úspěch je takový, že už přemýšlí, nad remástrem i druhého dílu pro koncordu. Mm -hmm. Takže možná třeba dojde prostě k remasterování celé té uh, série. Uh, víc tomuhle v tuhle chvíli není, protože uh, jako obsah toho remasteru, toho prvního dílu je jasný. Ta hra se nezmění, je to remaster, takže uh, příběhově bude stejná a, a prostě bude vyprávěná stejně a všechno. Ale já jsem sám zvědavý právě na ten šestý velký díl, který naváže na v tuhle chvíli už jedenáct let starou pětku, do Serpent's Curse. Mm -hmm. To je fakt z roku 2013, to je úplně nemožný. A vlastně i ten prošel Kickstarterem, tak je to takový příznačný a je vidět, že prostě ty fanoušci si to tímhle způsobem na Revolution Software uh, vždycky jako vymůžou. Možná jste si při té Zdeňkové novince o laře a o té odlišnosti nebo odlišnosti v těch dvou verzích říkali, že ty fanoušci to musí být fakt blázně, jako že si všimnou prostě takových jako malých změn mm. u jedné a té stejné hry, kterou nota nemusíš tedy pořídit ze dvou distribučních kanálů. No, já tady mám zprávu z podobné kategorie, ne netýká se to nějakých dvou verzí, navíc je to hra ještě nevydaná, ale je to to bláznost v těch fanoušků, který dalo vzniknout této zprávě, protože všimli si fanoušci v traileru na nedávno představený projekt Star Wars Battlefront Classic Collection, že se tam objevuje něco, co vlastně je modifikací, dílem modifikace, pro PC a to je věc, kterou Asper nikdy nezmínil. Nezdůraznil, že hmm. by třeba v rámci této kolekce použil hmm. nějaký komunitní ne. výtvor. Konkrétně ta modifikace se zaměřila na to, aby přinesla kdysi obsah původně Xbox exkluzivního DLCčko na, DLC na PC. Autorem toho modu je člověk s přezdívkou uh, am IMSIN. Lidi si to všimli, upozornili ho na to. Tím důvodem je, že tam jsou prostě dvě postavy, které používají specifické animace, specifický meč, na krátkou chvíli se tam myhnou, nemá smysl zacházet do podrobností. Ale prostě to, jak to vypadalo, byl jasný důkaz, že to vychází z toho PC modu, a nikoli z toho původního Xboxového originálu, o kterém samozřejmě autoři tedy řekli, že bude součástí té kolekce vůbec poprvé na těch dalších platformách. Navíc tím důkazem mělo by mimo jiné to, že ještě vývojáři té kolekce použili starou verzi toho modu, protože novější verze toho modu ještě vypadá nějak <laughs> jinak, takže jako to byli fanoušci jako schopní zcela přesně identifikovat. Espar se k tomu vyjádřil s tím, že se ten záběr ocitl omylem, že, že, že vlastně tenhle, tenhle záběr tam být neměl a že ho tam dali jako omylem, a samozřejmě, jako, že to byla chyba, ale že oni nakonec ten mod používat nebudou, jakože lidi mysleli, aha, tak to oni určitě ten mod využijou, jak to, že jste se k tomu nepřihlásili, že nic takového používat nebudou. Mimochodem, kdyby to použili autor toho modu, přestože se obrátil na vývojáře, tak jako se nechal slyšet, že by mu to nevadilo. bylo, ne, Nechci říct, že to bylo zjevné, ale zdálo se, že mu to minimálně z části lichotí. A navíc on poměrně bych řekl, jako ne sebekriticky, ale transparentně řekl, hele, nebylo by to až tak divný, kdyby prostě při té práci využili nějaký komunitní výtvor. Ostatně i já ten výtvor jsem vytvořil tak, že jsem vzal věc, která jako na PC nebyla, byla určená pro Xbox a předělal jsem hmm. ji na to PC, jo, takže by asi ode mě bylo divný, kdybych jako teďka jako poukazoval na to, že někdo dělá to, co já, jasně, oni jsou výváři, ti za to peníze, on to dělal zadarmo, nějak se to prostě vyjasní moje poslední zpráva, slyšíte správně, moje poslední ještě, jednou bude mít, tak se týká Tokyo Game Show letošního ročníku. Víme, kdy už proběhne, proběhne od 26. do 29. září v hybridní formě, to znamená fyzicky, ale taky online v rámci své vlastní akce. Vystavatelé z celého světa dorazí do Japonska, aby se připojili k této akci v Tokiu. Autoři, organizátoři této toho veletrhu tak chtějí, aby měli všichni návštěvníci, ale i vystavatelé víc příležitosti k zájemnému, nějakému kontaktu, takže se domluvají nějaké rozhovory, samozřejmě zkoušení těch her je to rozčleněný, to fyzický, ten, ta fyzická část na první dva dny, které jsou určené jenom profesionálům, médiím a influencerům a o víkendu 28-29 září už to bude pak otevřený všem návštěvníkům, prostě, mm -hmm. kteří si koupí stupenku a přijdou. Co se týče toho online formátu, tak se plánují právě nějaké jako ukázky těch her, na YouTube nějaký show, nějaké novinky, samozřejmě v rámci jako textového psaní, ale nezmiňuje se třeba nějaký takový ten virtuální prostor, jaký byl Tokyo Game Show v době pandemie koronaviru. Co se týče stánků přímo na místě, ale i online, chtějí mít 2,5 tisíce nějakých míst, kde budou lidi něco vystavovat. Počítají organizátoři s tím, že akci navštíví kolem 250 tisíc lidí, s tím, že loni to bylo ještě víc že plánuju, že letos to bude trochu méně, tak nevím, z čeho vychází. Každopádně vystavovatelé hlásí, se mohou hlásit do 24. května, takže v tuhle chvíli ještě není známo, kdo tam všechno bude. Nicméně prostě někdy, hm, hádám v červnu, už se asi začneme dozvídat, kdo na Tokyo Game Show dorazí. No a úplně poslední novinka tohle toho giga se týká filmu Last of Us, takže to je správně, filmu film, nikoli seriálu. nepřeřekl jsem se, neexistuje, ale existovat mohl. A zpětně na tenhle ten projekt, na tu nakonec nerealizovanou filmu, filmovou adaptaci, zaspomínal v těchto dnech Neil Drakman v rozhovoru s reperem, který si říká Logic, který tedy připomněl ten Drakman, že skutečně nemusela vzniknout seriálová adaptace, mohla vzniknout filmová adaptace a dneska Neil Druckmann otevřeně říká, že kdyby vznikla a koukali bychom na Last of Us film, takže by to bylo strašný. A že by to byla jedna z takových těch jako opravdu špatných, filmových adaptací nějaký videohry, je zjevný, že vděčný, že nakonec se vydali cestou toho seriálu a kromě jiného říká, že by ten film musel být maximálně dvě hodiny dlouhý a že oni by museli zrychlit ten příběh a že to všechno uh, teďka nemusí řešit, protože prostě ten seriál jim dává lepší prostor a pravděpodobně interpretu to tak já věrnějíc jako převíz ten děj té videohry rozsáhlej na, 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 na televizní obrazovky prostřednictvím série. To je všechno. No, konečně. To čumíte, co? To no, bylo. To bylo. Odlový, to, jsme si ani my nemysleli. Musíme se úplně jako, musíme, nevím, koupit nějaký pitičko dobrý Danovi, našemu střelačovi v tu no, chvíli. si dáme ti srdíčku. Tak, srdíčko a pitičko nějaký pošleme, nějakou dobrotu a, a tak. A Třeba karton Red Bullu. To klidně. klidně. A pro vás ostatní sice nemáme karton Red Bullu, ale máme pro vás samozřejmě ještě další věci na webu, tak si můžete podívat. A Taky vyjde prémiové video pro ty z vás, do nás předplácíte. Vyšlo Kristýnino video. Kristýninovi, přesně, přesně tak. Takže dobrý obsah a uvidíme se asi v příštím týdnu u no, novinek. V pondělí vyjde výtkaz, to jste jako zvyklí. A zase to pojede všechno od začátku. Teď je restart. Prostě, a se novinky budou? Tí voli, všechno bude. Doufám, že nebude tolik propouštění. Tak protože to bychom potřebovali. Já bych vám to taky nepřál, protože je to dost dlouhý. A vám bych to taky nepřál tak jsme na konci. Ale opravdu. Tak se mějte hezky. Ahoj.